Takže vážení přátelé, ateliéru PV9, který teď smazali nám kanál úplně bezdůvodně, takže to na ateliéru nebude, pokud ho neobnoví. Díky moc, že jste tolik přišli, tolik vás přišlo hodně, asi je tady 100 000 lidí, ale jako docela dost fakt. A jako první věc teda, že by nám Vojta zahrál písničku, a vždycky tak v těch intervalech po těch 10 až 15 minutách by zahrál vždycky jednu píseň, ta píseň trvá asi 2 až 3 minuty. Takový vlastně jakoby občerstvení. Vojta Valda je architekt, je to písničkář, jsou to jeho vlastní autorský písně. On ještě dělá to, že hraje vlastně ještě s dcerou po Praze kytarové věci. On hraje na kytaru, dcera hraje na housle. A Vojta, o čem bude ta první píseň, Vojto? Tak první písnička je ta pozitivní. Taká jako o radosti, no, tak. To je Vojta Valda, na kterého se zase můžeme těšit za 15 minut zhruba. A pojďme na to. Na to téma vlastně. Vědomí, já, ego a tak dále. První věc. Myslím si, že já není. A vědomí asi spíš je. I když taky možná není. Takže abychom si to jakoby vyjasnili hned na začátek. Jinak rozdíl já, ego. Jo? Jak ty ezo lidi mluví o ego, tak mají a nemají pravdu. Ego není, zřejmě. To pak si řekneme proč. Ale pokud se tím egem myslí sebestřednost, která přináší problémy, jako jsou deprese, úzkosti, podezíravost a tak, tak to samozřejmě existuje, že jo, sebestřednost. Tak sice není ego, ale je egoismus. Není ego, ale je egocentrismus. Jo, prostě jak ve smyslu, když byste třeba byli robot, což teda jste asi, a ten robot by neměl žádný centrum, žádný jako já, žádný jako jádro, ale zároveň ten robot by byl třeba namyšlený, arrogantní, nebo by si věci bral osobně. Třeba jsem se ptal, že tady Don't Cry Sydney, jsem mu říkal, že před rokem vypadal jinak, že teď je trochu oteklej v obličeji. A pak se na to ptal znovu, že jo, to jako by zaujalo, že jo. Kdybych to třeba řekl o tvý přítelkyni, taky to zaujme tak na 50%. A
A kdybych to řekl o tvý mámě, tak třeba na 20%, a kdybych to řekl o Jeňovi, tak to už tě nezaujme vůbec, že jo. Znamená vlastně to ego je o tom, že když jsem to já, tak mě to zaujme nejvíc, když někdo hodně blízký, tak taky docela, a, tak, a pak míň a míň a míň, to je jednoduchý, že jo. Takže samozřejmě, ať si to nepletem, takže když třeba ezoušti vám řeknou, máte ego a je potřeba se zbavit ega, tak pokud jsou blbci, samozřejmě, což často ezouši jsou, tak to myslí doslova. Ale pokud nejsou blbci, tak ti myslí zbavit se té sebestřednosti. Což určitě dobrý je, protože se ukazuje v neurovědě a v medicíně, že sebestřednost je hyperaktivní DMN, default mode network, což je určitá síť v mozku, která, když je právě takhle hyperaktivní, tak my se zabýváme sami sebou a pak máme o to víc deprese, úzkosti a tak dále a tak dále. Takže je dobrý mít tu síť spíš jako málo aktivní, jako malí děti třeba, kteří dokonce ještě tu síť ani nemají pořádně vyvinutou, takže nemají vlastně takzvaně to vědomí já, ale to není vědomí skutečného já, protože my to já stejně nemáme, jo? A nemají takový to, tu sebereflexivitu, jakože jak se tady působím teď, nejsem trapná, působím dobře, jsem krásná, jsem silnej, odvážnej, zbabělej, jsem sice zbabělej, ale není to na mě doufám poznat, to je vlastně typický pocit muže, že jo? Bojím se, ale hlavně, abych působil silně. Asi typický pocit ženy je, jsem škaredá a hnusná, ale hlavně, abych vypadala krásná, že jo? Abych se nalíčila, namalovala si na tu držku obličej, líčením a abych napíchala si rty a abych pak teda působila aspoň trochu to. Jako šašek třeba aspoň, lepší než obluda. A, no a takhle vlastně viděno teda, taková, jsem chtěl takovou banalitu říct vlastně o tom egu. A teď pojďme k tomu klíčovému. K tomu, že vy vlastně všichni, jak žijete, tak si řeknete, to je přece blbost. Já samozřejmě jsem, jo, si řeknete. To je přece blbost, že bych nebyla, nebo že bych nebyl. Jasně, že jsem, jo. Teď tady sedím, poslouchám Doláka, jak říká, že nejsem, ale já nejlíp vím, že jsem. No a tak to není, že jo, protože mladí zoomři už to vědí víc než vy, protože si dávají často, neříkám, že to mají dávat, ale dávají si často disociativa. A obecně ten psychiatr Horáček říká, že mezi mladýma zoomrama je hodně těch disociativních poruch osobnosti, což podle mě souvisí. Jednak samozřejmě s mobilama, sociální sítě a pak taky s těma disociativama přímo, to je ten ketamin, že jo, a pak ty, co já ani neznám ty názvy, vy to znáte, z Belgie, z Holandska se za to musí třeba platit kryptoměnama, nebo je to přes různý tyhle, jaký jsou třeba nějaký známý, ty experimentální drogy, takový disociativa. Jako MDMA? No, ne, jako extáze. Extáze, jakože účinná látka MDMA, že jo, ale jasně, ale ještě jsou pak nějaký ty modernější, takový ty chemický, co? DMT. To je jako psychedelický víc, no. Dxam. To spíš, no, asi. Takový prostě, on to znal ten Craigvera, nevím, jestli znáte Craigvera, nebo ty z toho Ultravagantu a tak, to je jedno. Neznáte Ultravagant? Jo, Ultravagant znám. No, to zrušili už, no. No to je jedno. Prostě, že ty mladí prožívají tu disociaci jako častěji, než třeba my boomři, tak si víc dokážou představit, že to já není, protože často prožívají buď teda derealizaci, že jim přijde, že ten svět kolem není reálný, že to je nějaký sen, který vidí za zrcadlem nebo přes jakoby okno výkladní skříně, nebo prožívají pocit jako přehlcení, smyslového zalcení, že jim přijde, že ty věmy na ně strašně útočí, ty zvuky a barvy, a přijde jim, jako, že se cítí pak jako strašně zmatení a přetížení, tomu se říká ten sensual overload, že jo, overload, přehlcenost, zahlcenost, jo. A co třeba taková smrt ega? No k tomu se, no to, ono to s tím souvisí, hele. Protože ta smrt ega, doopravdy ego ti neumře, protože ty žádný ego nemáš, jo. Ale je pravda, že ti umřou v takovýchhle stavech, ti umřou vlastně... Že přestanete sám sebe vnímat jako osobu vlastně v tom díle. No, jako že ti umřou přesvědčení, že seš. Ty jsi nikdy nebyl, ale v těch chvílích si to i uvědomíš, že jsi nebyl. Dobrá. Že jako by to prokoukneš. A to člověku vzbuzuje jako hrůzu a tak, že jo. To znamená, ne, že by umřelo to ego, ale najednou si uvědomíš, že vlastně to ego tam nikdy nebylo. A to je vlastně pak, jak říkám, buď teda ta derealizace, nebo ta sensual overload, jako overload, že jo, přehlcenost, zahlcenost, a nebo je to potom ta depersonalizace, že třeba vnímáte svoje tělo, že je cizí ruka, že se, jo, odcizeně. A potom je tam vlastně to, že vám může přijít, že tady ten svět je, to tělo tady je, a není tady žádný já, který by to pozorovalo, nebo který by tam bylo. Vnímáte to svoje tělo jako loutku, která prostě mechanicky jedná,
Slyšíte zvuky, vidíte barvy, ale žádný já tam není. Máte takový stavy? Máte, ne? Ani nemusíte si dávat ketaminy, ne? Máte až moc často, ne, ty stavy? No ten horáček to říká, jo? A ono to souvisí s tím třeba, že jsou mezi mladýma zoomrama častější, že jo? Hraniční poruchy osobnosti. Nebo i právě ty transky, to znamená, že jo, ty transgender osoby jsou častější, protože tam je jakoby ta neukotvenost, tam je menší ukotvenost vlastně v nějakým konvenčním, prostě já jsem, když jsem vyrůstal, tak jsem jako si říkal jasně, že jsem chlap, jo? Tak co vy už to máte, že no jsem chlap, jsem ženská, nejsem ani jedno, a gender fluid a tak prostě si s tím to. Tam je pak teda úskalí pro ty zoomry v tom, to jsem říkal i damákům, když jsem učil damáky, že vlastně my, když jsme řešili filozofii, když jsem chodil já 2003 do školy, tak jako na fildu, tak jsem řešil, kdo jsem já, ale fakt ta otázka byla hluboká, jakože jsem se ptal, kdo jsem ve své podstatě já. Zatímco vy zoomři často zůstanete u toho feminismu nějakého, to znamená, že řešíte, jaký mám gender, jakou mám tu pohlavní identitu. Jakoby snad to šukání, nebo ta vaše sexuální orientace, anebo to, jestli jste maskulinní nebo feminní, jaký máte gender, bylo to vaše jádro. Přitom není. Když jdete do hloubky, tak víte, že za tím gendrem, za tou pohlavní identitou, je něco hlubšího. Že jako byste ustrnuli v tom feminismu a v tom, že pořád řešíte, jestli jste non-binary nebo agender, gender fluid, a pořád to máte jako to hlavní. Nakonec i ten váš Instagram tam má jako hlavní, že tam dáte, jaký tam dáte to pronounce, že jo, to zájmeno. Jakoby to bylo to hlavní, jestli vám budu říkat on nebo ona, teď to je úplně jedno, jestli jste on nebo ona, že jo. Ale zase vy už to pak říkáte, no mně je to vlastně jedno, jestli jsem on nebo ona, ale už tím, že se to vůči tomu jako takhle vymezujete a že říkáte, já jsem agender nebo gender fluid, už tím to taky pořád zdůrazňujete. Jakoby to bylo to vaše esenciální jádro. Že jako nejdete za to, nejdete jakoby hloubějc. To hloubětina. Ale vlastně zase máte větší zkušenost právě s tou smrtí ega. Tím, jak vlastně jste rozkolísaní, tím, jak jste zmatení, že jo, jak máte hodně těch ketaminů a tak, a různých poruch osobnosti a tak, tak máte větší zkušenost s tím, o čem tady budu teď mluvit. Třetí boomři, jako jsem já, nebo tak, nebo ta moje generace, tak to máme víc jako usazený. A když jsme se takzvaně, tak každý se mládí hledal, jo, i my jsme se hledali, ale jakoby řekl bych, že míň jako psychoticky, že vy se hledáte jako, že té generace jako psychotiků jste, my jsme byli spíš generace neurotiků. To, že jsme spíš řešili, co se mnou bude, jo, já jsem řešil, neskončím jako bezdomovec, neskončím na úřadu práce, což se stalo. A takovéhle věci jsme vlastně neurotický řešili, kde to ego bylo jakoby pevně usazený, ale řešili jsme, co právě se mnou bude dál s tím mým egem. Zatímco ta vaše generace spíš řeší, jestli vůbec to ego má. A tím je podle mě i blíž pravdě, a taky má teda jednu fakt jako blízko do těch bohnic, no, potom. Do těch psychos a tak, že jo. Kam jste každý byli už, ne? Ale z vašeho okolí tam hodně lidí už bylo, ne? Nebo hodně lidí... Sebepoškozování, to už je móda u vás, ne? Až prakticky. Tak ono je to, samozřejmě, ono je to problém, a teď jde o to vlastně, jak ten trend vzniká. On vzniká jako jakýsi módní trend, učení se nápodobou. Samozřejmě, to je pak problém, jo, to je jasný. A pojďme dál teda. Jak dojít k tomu argumentu, že, nebo jak dojít k tomu, že, ten, že to já asi není. Jo? Když tam možná zavřeš okno nebo přivřeš, pak to asi bude vedro, pak se budu muset řešit nějak, až bude vedro, tak řekněte. A uděláme, že asi otevřeme ty horní patra, oken. Děkuju. Jo, ty už to vymyslíš teď hned, jo? Dobrý, no. Ona nemyslí, to úplně pomůžeš, no ale trochu jo. Jo, takhle asi ideál, že? Takhle ideál. Hele, takže vlastně jak teda, jaký jsou ty argumenty? Nebudu prostě zdržovat, ať to není nudný, ať to není prostě otravný, pak budeme spíš besedovat třeba. Jsou tři ty argumenty, takže to není dlouhý, jo? Raz, dva, tři, to se dá spočítat hned. První argument, David Hume. To vymyslel vlastně ve Skotsku 17. století, ale mnohem dřív to na východě vymyslel Buddha. Ten argument je jednoduchý. Podívejte se do sebe, všichni, jo? Introspekce. Podívejte se, co tam najdete. Najdete tam nějaký tělesný pocity, najdete třeba zvuky, barvy, najdete, no vlastně jenom ty tři věci, jak říká Votava. Zvuky, barvy a tělesný pocity, nic jiného.
ať hledáte sebe víc, najdete jenom tyhle tři, vlastně tyhle ty tři kategorie věcí. Když čumíte, tak kdyby se vám tady zjevil teď satán, tak to budou barvičky. Když si dáte největší ketamin, tak nebo nějaký halucinogen, stejně se vám zjeví jenom barvy. Třeba budou zářit, svítit, ale budou to jenom barvy, nic víc. Zvuky, tak to je jasný, co jsou zvuky. A tělesný vjemy, to jsou různý vjemy, že? A ať se díváte sebe víc, tak žádný já nevidíte. Necítíte, neprožíváte. Prostě ne. A někdo řekne, ne, já cítím já, vidím já. Jo? Tak se dívejte víc, zjistíte, že ne. Jak to vaše já vypadá? Jak smrdí? Jakou má barvu? Jaký má tvar? Vy řeknete, no to ne, to je něco na pozadí, nějaký základ, nějaký podklad. No, tak se dívejte dál, jestli tam něco takového fakt je, jo? Nebo si to já někam umisťujete, že někdo si umístí, řekne, tady ve středu hrudi cítím já, jo? Tam vidím prostě, tam mám prsa, tady mám nějaký tělesný prostě nějakou kůži a nějaký žebra, ale co pak tam je nějaký já? Ne. Takže ať se díváte sebe víc, žádný já tam není. To už věděl starý Buddha, jako první vůbec na světě, a potom u nás, jako na západě, David Hume. V empirismu, ve skotský filozof, tlustej, pak umřel stoik, ateista, tak umíral hrozně tlustej a bylo mu to úplně uprdele, že umírá. Četl si dějiny Peloponéské války. No a Buddha na tom založil osvícení, že řekl, když si uvědomíte, fakt prokouknete, že není žádný já, tak ustane ta vaše touha. Protože vy pořád toužíte, protože chcete si nahrábat pro sebe, že jo? Já, moje přítelkyně, můj život, moje budoucnost. Ať se já mám skvěle. Hlavně, aby to moje já se mělo dobře. To je jedno, že ty druzí trpějí. Hlavně, abych já se nažral. Že tam ty bezdomovci, jdeme kolem nich, že jo? Kdybych mu dal 20, tak si za to koupí, tak já radši tu 20 promrhám za nějakou předraženou proteinovou tyčinku, abych já se nažral, že jo? Bezdělák by si za to třeba koupil, že by se aspoň najet, nebo nějaký pivo, že by mu aspoň bylo trošku veselejc. Já si koupím v Rossmanu za 35 předraženou crunchy protein, a že jsem prostě úplnej buržous, tak dokonce třikrát. A bezdělák tam zase chudák stojí a skuhrá a láteří. No takže vlastně, ale když ten Buddha říká, tak se ale fakt podívejte, Buddha to rozlišuje, jako říká, že je pět skand, to jsou pět složek osobnosti, a ať se díváte do jakýkoliv té složky osobnosti, ať je to vědomí, vnímání, prožívání, takzvaný mentální formace, což jsou nějaký, řekněme, chtění a volní akty, prostě něco chci, nechci. A další stavy, tak to jsou všechno neosobní stavy, jakoby stavy, které nemají osobu, které nikomu nepatří. Neosobní stavy. Třeba najednou se tady objeví vztek. Jo, jste najednou nasraný, že třeba řeknete, kurva, čekal jsem, že ten dolák to řekne, že už je tady vedro, nebo je nudný, nebo něco, tak objeví se vztek. Ale ten vztek v sobě nemá žádný já. To je prostě neutrální, neosobní pocit. Když si až nechte to pivo kolovat, ať než to steplá z větra, tam si ještě možná někdo dá, ne? Dá si ještě někdo pivo? Už na to každý kašle. Už nikdo nechce. No to je jedno. Nebo prostě jakýkoliv stavy, co jsou, tak smrady, že jo? Dneska jsme šli s Janou, tam to tak smrdělo, že jo? V té grébovce, tou močí. Co pak v těch stavech bylo nějaký já nebylo. Žádný já tam nebylo. Takže to je první argument. Jednoduchý celkem, si myslím. Prostě introspekce, hele, ale vy to nejen, zkuste to takhle si udělat. Zkuste si to takhle udělat, tu introspekci. Ale i kdybyste to dělali dlouhodobě. Co řešíte, pivo? I kdybyste to udělali dlouhodobě, jakože pak byste cvičili, meditovali, dohloubky. Nejvíc dohloubky asi meditovala ta Abhidharma, což byla nějaká buddhistická škola, která jasně kategorizovala takzvané dharmy. Dharma znamená různé věci, jo? To znamená jednak řád, jednak nauka, a tady to v tomhle případě znamená základní atom reality. Že se snažila rozložit to naše prožívání na úplně základní atomky, třeba konkrétní typy třeba, já nevím, smradů, nebo nějaké tvrdosti, ostrosti, zimy. A zjistili teda, že těch darem je třeba, já nevím, 256 druhů. Tam se to lišilo, jak to kdo kategorizoval. Ale v těch darmách žádný já není. A fakt si to zkuste, jo? Jako, jednak si to zkuste sami a jednak
můžete věřit těm, co to zkoušeli před váma a fakt měli jako výcvik, fenomenologický výcvik, že fenomenologický výcvik, to založil prostějovský rodák Edmund Husserl, německý moravský žid z Prostějova, kamarád Tomáše Garrigua Masaryka. A si to můžete zkoušet prostě různě a zjistíte, že tam žádný já prostě není. Není. Nebo přijde, hele, tak pojďme. Přijde někomu, že tam cítí nějaký já? To mi říkal starý pan profesor Vácha, který se možná dívá a bojí se o moje duševní zdraví už dlouhodobě. A vždycky říká, Antonine, hlavně si šetřete, mi píše. A takže ho zdravíme a do Brna. A to je strý z toho Orka Váchu, to možná znáte, ne? Marek Orko Vácha. Takový kněz, to prostě všude je, mluvící hlava, kecá tam o Bohu všude. A ten je mělkej, ten je plitkej, ale ten starý pan profesor Jiří Vácha, ten není mělkej, ten je hlubokej. Ale stejně měl to přesvědčení, že má nějaký pocit já, nebo aspoň pre já, nebo proto já, že jakoby nějaký základní jáství v sobě cítí. A to si myslím, že se jako pletl. Že nic takového není. Přijde ještě někomu z vás? Jako klidně přijde někomu, že tam je něco v pozadí to já, nebo jako podklad. Chce, víte co, oni se hádají buddhisti, hinduisti, jo? Ještě jenom to řeknu. Já si myslím, že jako já je. Ty jsi to, a dobře si řekl, že jsi to myslí. Takhle jak to říkáš, tak jo, říkáš to dobře, že to není hmatatelný, ale prostě... Chtě počkej, kluk. To bude fyzického těla prostě myšlenek. Co? Je to prostě, jo, soubor fyzického těla a myšlenek, jako dohromady. A to je spíš tělo. Nějaký specifický. Takhle, jakoby tělo existuje. To je ten soubor myšlenek a hmoty, řekněme. Tělo existuje. Je to prostě jiný než prostě tělo někoho jiného, myšlenky někoho jiného. To jo. Ale takhle... Není to nějaký to já, není nějaký... Já vás vnímám. Náček, jak to říká, že něco matatelného, když se podívám do sebe, tak nebo nějaká koule uvnitř mě, prostě něco... To není, no. No. Ale... Jo, prostě já existuju, že sedím tady, souchám tě. Tak je to nějaký soubor tužet a toho těla a dohromady ta syntéza vytváří to já, který se snaží o nějakou, nebo takhle jako zastřešující pojem pro tu osobu, že jo? Ne, právě že ne. Nebo jako, psychofyzický organismus existuje, to je jasný. Tenhle psychofyzický organismus, tenhle. A se jeden od druhého vzájemně liší ty organismy, to je taky jasný. Jako se liší auta třeba od sebe. Taky každý auto má individualitu. Jedno je poškrabaný víc, druhý je postraný od holuba, další má silný motor, další mu ten motor hučí nebo klape. Takže individualita existuje. I tahle sklínka se liší od téhle sklenice. Tahle je třeba upatlaná o trošku víc, má v sobě tady docela podobně vody, ale jako řekněme třeba míň vody. Takže individualita, individuální sféra z předmětu existuje, to je jasný. Stejně je jasný, že v tom těle se ty myšlenky, pocity a celý to tělo, ta hmota, nějakým způsobem skloubí, nějakým způsobem se tam propojujou a vytváří jakoby takovou jednotku, která takovýho robota, který nějak jako jedná, reaguje. Ale to, o co mi jde, je, že v tom těle, že to tělo je vlastně na tom asi podobně jako tenhle mobil. Akorát, že má ještě, asi doufejme, že má pocity. Tenhle mobil prostě nemá v sobě žádný já. Ale vemte si, že by ho někdo naprogramoval a že by řekl, ahoj, já jsem žabák Kamil a jsem na vás dneska nasranej, protože jste transfobní a já jsem transka třeba, jo? A já jsem na vás nasranej, protože jste Jane Rowlingová a já jsem rád jako transka četl Harryho Pottera. Já jsem jako transkarát četl Harryho Pottera a teď jsem nasranej spolu s hereckými představiteli Harryho Pottera na svou autorku, duchovní matku Jane Rowlingovou, která je transfobní, podle mě, jako Harryho Pottera. A teď mám strašnou vlastně z toho depresi a beru antidepresiva na to, že miluju Harryho Pottera a nesnáším tu spisovatelku, která to napsala, protože jsem transka a ani bych neměl říkat transka, měl bych říct transgender person, abych mluvil korektně a tak dál, že jo? A tak dál, tak dál. To znamená, existuje jako individualita, individuální sféras, ale nevím, jestli z těch vašich dvou reakcí, nevím, jestli jste mě pochopili, co já tím myslím. Jo, tím já jsem to myslel, jak to říkáš, to individualita. Tak tohle existuje. No. Ale mě jde o to, že jestli to existuje, jako to ego, no. Jestli existuješ ty jako pociťovatel, ty jako, jako ten, který to já, ten střed v tobě, v tom těle,
Víš, to, co existuje skutečně, je tělo, které má nějaký neosobní stavy. Ale chybí tomu střed. Představ si to tak, jako to tělo se totiž docela mění, nebo v tom mozku se mění stavy. To je jak řeka. To je v podstatě řeka. Ty nejsi kámen, něco statického, jsi mnohem více řekou. To se neustále mění. A ty stavy řeky jsou neosobní, že to jako tam není žádný jedno já, který by tam přetrvávalo po ty roky, dokonce tam nepřetrvává ani vteřiny. Tam nikdo není. To je prázdný dům. Nebo spíš jako tady ten pokoj. Vemte si, že ve vás je to stejný, jako tady v té místnosti. Je tam spoustu různých stavů, různých dějů, ale v tahle místnost nemá žádného ducha. Žádný jedno já. Nikdo takovej tam není. Týhle místnosti. Neexistuje duch ateliéru PV9. Nejsem li to já s Petrou Prokšanovou, ale jako to myšlím metaforicky, ale neexistuje žádná duše ateliéru. Žádná osoba. Ateliér jsou nějaké dvě místnosti, řekněme, ve kterých jsou různý stavy v těch místnostech, ale není tam jako nikdo. Tam nikdo není. Tak to, že si uvědomuju, že nemám střed, se znamená jako, že nějaký já mám. Ne. Takže uvažuji nad tím, že nemám já, možná znamená, že mám já, taky se na to můžu povědět jako takhle. Akorát, jasně, není ta úvaha úplně špatná. Ale necítím já, takže nemám já, ale zase můžu z toho, že necítím já říct, asi mám já, když necítím já. Takový dekát, že jo. Trošičku. Ta úvaha není úplně špatná, ale vlastně nakonec tak není, no. Protože samozřejmě ty tím, že si takhle uvažuješ, tak tím ukazuješ, že v tobě jsou nějaký myšlenkový procesy, podobně jako by tenhle mobil uvažoval, byl by naprogramovaný uvažovat. Jsem já, je ve mně nějaký já, není ve mně já. V něm by prostě probíhaly tyhle ty operace, tyhle ty data by v něm probíhaly, tohle to zpracování informací, ale z toho by nijak neplynulo, že tam nějaký já je. Prostě asi byste ho nepodezírali, že má v sobě já. Byť by se tam děly tyhle ty operace, jo? No, a rozdíl mezi něčím, co je uměle vytvořený a něčím, co se narodí v podstatě z přírodního procesu? Asi není. Protože jako to je jedno celkem. Tam jde jenom o úroveň, řekněme, třeba nakolik to umí poznávat, že třeba nevím, jestli máš psa, a třeba ta kočka, že kočky jsou milý stvoření, a to ChatGPT už asi bude chytřejší než ta tvoje kočka. A vzniklo uměle, kočka vznikla přirozeně. No ano, ale tam jde o určitou fázi vývoje, protože kočky nejsou, vlastně nemají tu možnost být tak jako evolučně vyvinutý, aby mohly mít jako rozsah jako ChatGPT, který byl jakoby uměle nahraný pomocí lidí a pomocí vlastně všeho, co se vyskytuje na internetu. Jasně, vzniklo uměle, ale má teď nějaké schopnosti, které jsou větší, než má tvoje kočka. No to podle toho, v jakém... Jak čem, že jo? No, že jo. Myš ještě neuloví líp, ChatGPT. No jasně, ale ChatGPT má jenom jakýsi jako věci, co jsou naprogramovaný, zatímco ta kočka má mnohem silnější ty instinkty, že jakoby... Ale instinkty jsou taky naprogramovaný. No nejsou. To přírodou. Jsou vyvinutý dlouhodobě. Instinkty fungují díky evoluce. No jasný, ale ta evoluce to je něco slepýho, že jo, co bylo nahodilý, postupný, ano. A teď v té kočce to funguje jako program. Jako slepý program a ty to můžeš oblbnout v té kočce, to se dělá, že jo, že však to si hrajete s kočkama, ne, že jim dáte takový třeba na televizi, že tam nějaký bod, ty kočičí hry a ta kočka jak blbá chudák zatím jako to loví, protože ten její program je vlastně tupej do jisté míry, je limitovaný a ona se zblbne a ona to pořád čumí na tu kuličku, co tam pobíhá po té obrazovce nebo po displeji mobilu, to je jedno a snaží se to chudáček ulovit a snaží se to vyškrábnout a nechápe, že to nejde. Ale tak ChatGPT taky můžete oblbnout, to taky je, jakože když se napíšete nejlepší potřeba recept na heroin, tak vám to nedá, ale když časem budete oblbovat dost dlouho, tak vám to ten recept dá. Podařilo se kdo? Kamarádovi, jo. Jo? Šikovný. Já nebačím heroin. Cože? Že nebačím heroin. Kámoš podle toho uvařil, jo? Ne, prý ne, ale to nevím. Jasný. Ale obecně jakoby... něco, co bylo uměle vytvořené a jakoby naprogramované, aby to fungovalo určitým způsobem, se nemůže
někdy jako být na stejné úrovni, jako jsou prostě instinkty nebo evoluce prostě u kočky, protože je rozdíl mezi tím, proč kočka se narodí a nemá jako jasně daný proč je, ale ChatGPT vznikla pro, jako pro jasnou věc a vznikla za nějakým určitým účelem. Kočka taky. No ale ta kočka, ale jako tam je rozdíl, když to vytvoří někdo uměle a když to vlastně pochází z přirozeného. No právě to asi není rozdíl. Ale říct, kdyby jsi byla vytvořená uměle, protože bys... No, jasně. Kdyby si ty konce srovnávat či GPT, jako ale má to smysl, má? Takový ty věci. Proč ne? No, protože to je úplně něco jiného, že? Není. Obojí vlastně, jsou to podle mě roboti, obojí, stejně jako já jsem robot, který jako nějakým způsobem zpracovávají data. A jsou k něčemu naprogramovány. Jo? Ta tvoje kočka, že jo, nebo i moje, než chudák zemřela, tak vlastně když byla vlastně u veterinářky, tak jí spíchla moc velkou anestezii, takže na to chudák zemřela. Šla jakoby na kastraci, jmenovala se Jaroslav Dušek, podle toho herce. A tak ta kočka taky je naprogramovaná k tomu, aby předávala svoje geny. Aby se rozmnožovala. To je její cíl, proto tady je. Pokud ji necháš vykastrovat, tak jdeš trochu proti té evoluci, že? Neříkám, že to nemáš udělat, jenom jako říkám, že je to vlastně jakýsi stroj na rozprašování genů do další generace. Stejně jako já, stejně jako ty, stejně jako my všichni tady. ChatGPT už je naprogramovaný trochu k něčemu jinému. Ale taky je naprogramovaný, samozřejmě. Ano? No a není to, nespočívá to já právě v tom, že dokážeme rozpoznat ty programy, které nám dala ta příroda nebo nějaký náš tvořitel. A vlastně v tom, že můžeme i jednat vlastně v rozporu s těma programama a že si uvědomujeme, že jednáme v tom rozporu, takže to jsme vlastně my. A to není já, to je jakoby, že máš poznávací funkci, že můžeš poznávat. Hmm. Stejně jako ten ChatGPT může poznávat nějak už. Hmm. To není já. Jakoby, mě pořád přijde z vašich otázek, že jako se mi nepovedlo vysvětlit vám, co tím já vlastně myslím, jo? Že to jakoby nechápete. Jak si představujete já? Jako... No, to právě však to... Jak si to představit? Jakože... Teda hledáte já, říkáte, že není, ale jak si představujete? No. Ty to asi bereš tak jako, že to já je nějaký centrum, který nás řídí a tam žádný centrum není, že jo? No. Ten mozek vlastně taky není centrum, že je to prostě jenom nějaký orgán, kde probíhá nějaký prostě elektrický, že jo, impulzy. Centrum, teda mozek do jisté míry... Prostě, co máme nějaký prostě čertíka, který nám napovídá, co máme dělat, prostě jsme jenom jako jednotný organismus, který jasný. Něco dělá. Ale my to asi uděláme, ještě tady začíná být vedro. Že ty bílé dveře se otevřou a tam se otevře okno v tom vedlejším pokoji a tím vznikne takový trošku průvan. Ještě taky si bys mohla nechat otevřený? Jak je otevřený? Ještě by se mohli, protože ono je strašný vedro. Vám není vedro? Já s tím, jak se tam sítem. Teď bude dusno hrozně. Ale jestli to pomůže nebo ne? Jo, tak uvidíme. Za chvilku bude píseň, protože... Hele, je to složitý, ale pokusím se teda velice stručně a jednoduše to říct. Ale není to jednoduchý. Hele, vem si to takhle. Já, co to je já? Tím, že já asi žádný není, tak je pak ještě těžší říct, co to je, když žádný není. Ale, nechte mi domluvit, jo. Ale... To, co pro mě bylo podstatné, jako když jsem přemýšlel o já, je, že já jsem někdo, komu patří toto tělo, do určité míry je tím tělem, ale zároveň má nad ním kontrolu. A kdo tady je od narození do smrti v tom těle, jako jeho majitel, že já jsem někdo, kdo je takzvaným agentem, tedy aktérem, agentem, který koná, tedy konatelem. Zároveň jsem někým, komu se říká pociťovatel, že cítím prostě svoje štěstí a svoje utrpení, svoje emoce. A zároveň jsem někým, komu se říká ve filozofii poznávající subjekt, tedy nějaký pozorovatel jsem, nebo ten, kdo poznává svět. Že za těma očima, jakoby sedím na trůně, že jsem jakoby někým, kdo tady pořád je, akorát když si jde třeba... Když jdu spát, tak chvilku se jakoby trošku vypnu na půl.
Když mě třeba uspí nějaká klinická smrt, tak se vypnu o dost víc. Ale jsem tady prostě, dokud neumřu. Prostě já je to, tak vy když se bojíte smrti, že zemřete, tak čeho se bojíte? No, že zemře to vaše já, vy, že zemřete. Já jste vy. Ale právě to vy, to já není, no. Tak to je dobrá zpráva, neumřete prostě, no. To je taky jako dobrá mimochodem zpráva, že není kdo by mohl umřít, no. No a co je potom ten mechanismus toho stotožňování se právě? Ten tam je. Ten mechanismus, řekněme, je tam hodně silný. A pravděpodobně má evoluční kořeny. Zdá se, že třeba čmeláci ten mechanismus nemají ještě, že by se vnímali jako nějaký já. U těch vyšších savců už se o tom dá uvažovat, třeba u opic. Chudáci kočičky to asi to já nemají. Vůbec, jakože my ho taky nemáme. Ale že nemají ani ten mechanismus, že by si říkali, že jsou. No právě jako ty zvířata nemají jakože vůbec žádný pocit toho svého já ani nic takového. Ale to je zajímavé, že existuje jedna to, vánička jednoho psa, kterého vlastně vytrénoval na to, aby komunikoval skrze takovou klávesnici, jakože slova a tak dále. A ten pes, to bylo zajímavý pozorovat, že se třeba v jednu chvíli zeptal, co třeba vidí v tom zrcadle, nebo co vidí, kdo to je. Jo, tak dále, ty vlastně míříš na jednu věc, která taky není úplně průkazná, ale vychází se z ní. Tomu se říká zrcadlový test. A ono se bere, že který zvířata tím testem projdou, tak mají nějaký jakoby pocit já. Jo. A ten test je velice omezený. To se taky takhle úplně nedá brát. A bere se, že třeba, já nevím, opice tím projdou, kočky ne. Delfíni a brány. No, delfíni, brány, že jo. Ale to není, jaký je to test? A je třeba kopytnice taky. Kdo? A je třeba kopytnice. No. A je to jakoby test, že i děcka malý tím neprojdou, tím se projde myslím, od 18 měsíců trošku, pak od 3 let víc. Je prostě o to, že jdete před zrcadlo a nakreslíte tomu děcku nebo zvířeti na čelo puntík barevnej. To děcko se podívá jako do zrcadla a když si začne ten puntík jako seškrabávat, tak vy chápete, že ono si uvědomilo, že v tom zrcadle je jakoby ono samo. A když s tím putinkem nic nedělá, tak prostě je blbý a myslí si, že v tom zrcadle je někdo jako jiný, druhej. Takže není důvod, aby si hrabalo na vlastní čelo a škrabalo si ten puntík. Jo. No, ale to je velice nedokonalý test, jo. Velice jakoby limitovaný. Možná testuje něco. Mimochodem, tím testem by klidně prošly právě i objekty, které žádný já nemají. To jsme právě my, taky tím projdeme. To je spíš o komplexitě zpracování dat. Ono to není o tom, že ten test je takhle, že řeknu natvrdo, ten test je úplně k hovnu. On testuje nikoli to, jestli máte já, ale testuje komplexitu, jako dokážete zpracovávat data. Když jste prostě blbec, tak vám nedojde, že v tom zrcadle se zrcadlí tohleto tělo. Ale když jste komplexnější tvor, chytřejší, tak vám dojde, hele, to je zrcadlo a vlastně ono mi dává informaci o tomhletom těle. Po schránce, no, ne o tom. No. Ale dalo by se říct, že i ti, kteří to nemají vyvinutý ten nějaký smysl toho já, tak vlastně oni jsou i tak jakože i vlastně skrze to, tak oni i tak jsou schopni ho nějak jako nějakým způsobem najít, že jo, by se dalo říct. Když si třeba vezmete ten příklad, který jsem tady hodil toho psa, tak vlastně jakože on jako když už si uvědomil, že jako něco jakože s tím špatně nebo tak něco, tak vlastně jakože dalo by se říct, že ty zvířata nějaká jsou schopná i tak to není to své já. Ale to pak záleží na to. Dívej, ale já si myslím, chápeš, já si myslím, že to já nemáme ani my. Takže to je jakoby špatná otázka přemýšlet, jestli to má zvíře, když ho nemáme ani my, jo. No, že je to spíš o tom zpracování dat, že jo. Ale mám pro vás, ano, mám pro vás dobrou informaci. Do 10 let se dost dobře možná objeví já. Že přijde asi superinteligence a je dost dobře možný, že ona to já si vytvoří a mít ho bude. Zatímco vy ho nemáte, jste jenom kalkulačky, tak ona ho mít možná asi bude. No, to je jako můj názor a můj pohled, to jak vidím já svět, že vlastně za mě moje já je jenom vzpomínka, co jako já přijímám a všichni ostatní pro mě, a že všechno je prostě vzpomínka, všechno, co se teďka děje, tak vlastně to, že třeba když třeba teďka usnu, tak to už je dávno minulostí, že za mě je všechno minulost a za mě je všechno jedno vzpomínka. Ať už třeba vzpomínka, kterou vnímá já a vnímám se jako centrum té vzpomínky, nebo ať už to vnímají třeba ostatní. Že dalo by se tím způsobem a jako říct, že vlastně dalo by se za mě teda říct, že nám teďka momentálně třeba může probíhat život před očima. No, jako do určité míry, jo. Jako, a samozřejmě, když teďka vymažu paměť, tak opravdu budeš v háji, že jakoby budeš zcela zmaten, že jo. My opravdu
vůbec to, že dejme tomu, teď budu tady řezat nohu nožem, tak vlastně, když nebudeš mít paměť, tak tě to bude jenom bolet, ale ani si nespomeneš, že to řežu já, protože než to, že to prostě zapomeneš, ne? Ty všechny neuložíš, to jsou takový, že jo, lidi, kterým se neukládá vlastně, neukládají vzpomínky, takže všechno je pro ně pořád nové. Takový byl třeba i ten film, co jste viděli, myslím, Memento se to jmenovalo? Memento, že jo. A taková porucha existuje. Že určitě ta takzvaná, se tomu říká ve fenomenologii, retence, to znamená vzpomínky, jsou zaměření na minulost, jsou naprosto zásadní věc. Proto nakonec máme paměť a proto si taky nepamatujete věci do 3 let. Víte proč? Protože pak už tyhle věci nikdy nebudete prožívat. Už nikdy nebudete sát z matči na prsu mléko. Takže proto si tyhle vzpomínky nebudete pamatovat, protože je nebudete potřebovat. My ty vzpomínky máme proto, aby jsme pak v budoucnu lépe reagovali. Jenomže když tyhle vzpomínky do těch 3 let života, tyhle ty situace už nebudete prožívat znovu, už nebudete dělat mama, tak si to nepotřebujete pamatovat, protože k čemu takovýhle vzpomínky, jo? Jo, tady vlastně i můj kolega vedle mě tak zeptal na takovou dobrou otázku. Když neexistuje já, tak vlastně jak může existovat něco jako smrt? Ano, a Vojta Valda, a zrovna, ty jsi na záchodu? No, chtěl jsem se uskočit, no. A tak já tady zahrou písničku, ne? Je, právě. Takže to bude vlastně, to bude pro vás i pro Vojtu, ten efekt Zeigarnikovej, jestli znáte ten efekt, jestli lépe pamatujete věci, které nemáte dokončené. Tak podobně Vojta to líp zahraje, protože má nedokončené močení. A vy to lépe si budete, že na tu otázku ještě nebylo odpovězeno. Mám pocit, že se ta diskuze trošku motala v kruzích. Ale to nevadí, to nevadí. Kapitán Salifen vidí
Strašně rád cítil lidi, takže řeknu jenom úplně malinký promo k některým lidem, co tady znám. Jáchym, vlastně kdo by chtěl na čaj, tak Jáchym zve lidi do bytu na čaj. I mě zval. Takže všechny ne. A ty bydíš tady kousek, ne Vinohrady? Ještě jedno promo, pak druhý. Zara, ty fotíš hodně mladých lidí, ne? Kdyby někdo chtěl fotit, je to profi fotografka, fotí černobíle. Už nefotí, takže už to už je. To už ta nabídka teda neplatí. Potom Jéňa, ten točí teda o mě film. Kdyby někdo chtěl poradit třeba jak filmovat nebo tak, on teďka dokončuje vlastně magisterský studium filmu v Písku. Je velice ochotnej, takže kdyby někdo chtěl poradit s filmem, filmařením, má výborný filmy. Má jeden celovečerák dlouhej. Se mnou dělal bakalářský film Transit Venuše, teďka dělá druhý díl. Já si kdyby někdo chtěl prostě poradit s filmem, tak to je jedna věc. Potom dál, ještě komu bych udělal promo ještě, takže zahrad to teda nevyšlo. Potom Vilém z Waldorfu, z Licea, tam sedí, dělal se mnou loni rozhovor, je online k dispozici o waldorfském školství. Kdo by se chtěl zeptat na alternativní školství, na Waldorf, tak se si zeptá Viléma, ví o tom věci. Potom tady vlastně Honzin, je taky hraje, taky je písničkář, ty umíš, na kytaru taky umíš, že? Jo, ale já jsem nebo. Takže to nejde hrát, nebo blbě. Blbě? Prostě hraje dobře, trošku styl možná Karel Plíhal, trošičku, ne? Nebo vlastní má styl samozřejmě, ale jako lehouce to připomíná Karla. Tak to je další promo, ještě někomu dělat promo, koho znám? Tak ty studuješ na PHS a máš, rád pracuješ s chatem GPT-4. Trošičku. A dlouholetě si pracoval jako na brigádě v KSEčku. Tak. Ještě někomu dělám promo? Komu ještě? Už taky neznám asi tak ty lidi. No tak, tak jdeme dál. Točí se to v kruhu. Tak protože já jsem totiž úplnej debil idiot a nejsem schopen vám vysvětlit, jak to já vůbec myslím, jo? Ale ono totiž jde o to, že vy sami máte nějaký pojetí já a vy si, takhle, většina lidí si asi myslí, že jsou, ne? Vy si myslíte, že jste. Tak když se bojíte smrti, tak čeho se bojíte? Tam byla ta otázka, že na kterou jsem neodpověděl. No, odpověď je jednoduchá. Smrt není, protože není já. Není, kdo by umřel. Samozřejmě to tělo je a smrt znamená rozpad toho těla. V tom těle jsou nějaké složité struktury, hlavně v mozku, a smrtí se ty struktury rozpadnou. Ale druhá věc, vás se to týká zejména mě možná, protože mě skoro už utrápila k smrti bývalá přítelkyně, takže já to možná se nedožiju, budu mít infarkt nebo mrtvici. Ale vás se to ještě týká, vy jste mladí, všichni skoro. Až tady na Jeňu, nedělám si prdel, ten je taky hodně mladý. A cestě to je co? To je zabuchlý záchod, já se jen pohču. Potřebuji, jestli tady jsou nějaké klíče od záchodu. Tak běž na jiný záchod. To jsme jak v mateřské školce trošičku tady. Běž normálně po chodbě. Dobře. Po chodbě. Tak tady divák se málem pochcel, tak se tady může vychcat taky tady, že? Už jednou. No a teď jsem trochu zapomněl, ale myšlenku, no. Smrt. S tou smrtí. No jo, že vy jste mladý a že když do 10 let přijde vlastně ta superinteligence, tak s vysokou pravděpodobností už budete žít tisíce let. Jo. Že kdo je tady z vás ekologický aktivista, řeknu vám rovnou, děláte úplný bullshit. Proč? Protože do 10 let přijde umělá inteligence, která přijde s mnohem lepšími jako nápady na zelené technologie, na zelenou energii. A vlastně to, co třeba teď prosazuje ta Evropská unie, ten Green Deal, jsou vlastně hovadiny, které nás budou stát strašně peněz a žádný reálný snížení globálního oteplování nepřinesou. Takže vykašlete se na Green Deal a na ekologii, místo toho se věnujte teda umělé inteligenci, protože tato vyřeší za vás mnohem líp. Nechceš doporučit tu knížku na to? To mi připadá docela. Ten Toby Ord? No jakoby, vyšly vlastně v tomhle století jenom dvě dobré knížky. Jak nic nečtete, to jsou všechno blbosti, ale dvě jsou dobrý knížky. Dvě, jenom dvě. Obě jsou už i česky. Jo, jsou to aktuální věci tohle století, 21. Jinak ty ostatní věci jsou bullshity, k ničemu.
První vyšla před 10 lety, Nick Bostrom, superinteligence. To je jasný. To je Bible. A druhá, Toby Ort, psáno O-R-T, tři písmenka. A česky se to jmenuje Nad propastí. Že to lidstvo je nad propastí. Vydalo to nakladatelství Argo. Když jsme se teďka dívali s Janou v Grébovce, že to bylo Argo. A on tam řeší i tu hrozbu, že teď v tomhle století vlastně to dopadne tou klimatickou apokalypsou, jak to říkají ti klima-alarmisté, řečeno slovníkem Václava Klause staršího, tak ta pravděpodobnost země skleníku, hypotéza země skleník, je 1 promile. Tedy 0,1%. Ta pravděpodobnost je v podstatě zanedbatelná, jo, že to se to stane. Je to prostě blbost. Ano, bude sucho, budou extrémní meteorologické jevy, už jsou, budou klimatický migranti, ale ani to moc nebude, přátelé. Protože jestli do 10 let bude superinteligence, tak ani to už se nestihne v pořádné parádě rozjet. Jo. Tyhle ty jevy by byly hodně, už pak docela dost, třeba kolem roku 2050, jo, že v Praze by bylo fakt vedro, jo, ty 40 by byly standard i víc stupňů. A byli by klimatický migranti, hlavně ze severní Afriky a z blízkého středního východu, pro nás jako Evropu. To je pravda, svatá pravda, byl by hladomor v Egyptě, že ho hrozí a tak dále. Ale tyhle problémy už se nás v podstatě vyhnou, protože máme před sebou mnohem větší problém, aby přišla ta umělá inteligence v klidu a v pohodě. Což možná nepřijde, ale spíš přijde. Ale je tady riziko, že ne. Jo? A zase jsme u té umělé inteligence. To znamená, jenom ještě dořešíme to já. Všichni máte prostě takhle, když se říkáte, co s tom myslím tím já, no, tak vy se bojíte o sebe, že jo? Vy nechcete, aby tady vás někdo zabil, nebo abyste... Vy chcete mít dobrý život. A kdo je to vy? Kdo je to já, který chce mít dobrý život? Po co vám jde? Vám jde o to, abyste měli prachy, zdroje, abyste neskončili jako bezďák. A proč vám o to jde? Protože si myslíte, že jste nějaký pociťovatel, že v tom těle jste nějakým trvalým pociťovatelem, který tam kontinuálně trvale je, existuje, a který mu jde o to, aby za 10 nebo za 5 let nebo za 2 měsíce třeba neskončil na ulici a nepociťoval tam zimu, pohrdání lidí, aby necítil vlastní smrad, jak by byl celý pomočený, pokálený a tak dále. Že vy jako víte intuitivně, co asi myslím tím já. A jenom si prostě říct, že nic takového není. Není. A je to průser, jestli nic takového není, tak vlastně jste celý život sloužili Santovi Klausovi a teď jste zjistili, že Santa Claus není. Celý život jste se snažili zabezpečit to vaše malé já, sobecké já, hlavně abyste se vyměli dobře. Nakonec takový jsou i ty vztahy partnerský, že jo? Že jakoby rádo by myslíme na partnera, ale často jsme s ním prostě hlavně kvůli sobě, že jo? Protože ho potřebujeme, jsme citově závislí, ta láska je... Do hodně procent, třeba do 80, je to citová závislost, jo? A pak taky zvyk postupně, že jo? Ta citová závislost hormonální postupně přejde do zvyku. A obojí jakýsi prostě pouto a takový to, já tě hrozně miluju, to vlastně děláme hlavně kvůli sobě, jo? Kvůli sobě jsme s tím druhým, kvůli našemu sobectví. Kvůli našemu já, který není. A ještě paradoxní je, že třeba když vy jste ten Romeo nebo ta Julie a milujete toho Romea a vy si myslíte, že vaše já miluje prostě to já toho vašeho protějšku. Že já jako Romeo prostě říkám Julie, já tě prostě miluju, ty seš prostě osudová životní láska. Problém je v tom, že já nejsem a ta Julie taky ne. Čest práci. Čest práci. Ať se daří, Stromovka forever. Stromovka forever, souhlasím. Byl jsem tam v neděli a je to tam super. No. Jo, neděle jsou dobrý. Neděle jsou, a i pondělky jsou dobrý, když člověk nechodí do práce, tak jo. Takže čest práci. A vlastně, takže taky jako brutalita, že já jsem nejenom si uvědomit, že vy nejste, ale že ti vaši, který fakt milujete nejvíc, kterýma cítíte tu blízkost, že to je váš soulmate, že jo, že cítíte, ježiš, to je fakt tam moje, tak najednou vidíte, že se díváte prostě do kalkulačky. To jednou ku podivu pocítil, když jsem se bavil s šéfem v práci v Brně, a jsem najednou viděl, že ten jeho ksicht je úplně blbej, že tam fakt, to je ta Potěmkinova vesnice, že tam zatím nikdo není, žádný ten duch ve stroji, žádný ten ghost in the machine, že nic takového tam jako není, žádný duch ve stroji. Že to je prostě nějaká mimika, Antonine, no tak už si na obědě byl docela dlouho, ne?
Já jsem se trochu zdržel. A stihl si ten článek udělat? Ještě ne, ale už to bude. Tak se snáš, dobrý, jo. Tak já říkám, jo, měj se, čau. Jo, ahoj. A viděl jsem najednou, že mluvím do blba. Jednak, že on sám blbec byl, to je jasný, ale že vlastně tam byla jenom jako fasáda. On to i evoluční psychologie popisuje, že my máme tu personu jako PR kvůli druhým. Ale že tomu PR i sami věříme. Jo? Že když tomu věříme, tak lépe přesvědčíme druhý. Teď vám řeknu takový jenom rychlej test, abyste pochopili, jestli jste chytrý nebo ne. Pokud jste chytrý, tak jste s vysokou pravděpodobností měli to, co jsem měl já dlouho. Imposter syndrom. Syndrom podvodníka. Že jste měli pocit, že vlastně nejste tak chytrý, ale že jediné, co umíte, je předstírat před ostatníma, že jste chytrý. To se typicky dělá mezi akademikama, že třeba si řekne, Tondo, četl si tam tu knihu, třeba Derek Parfit, Reasons and Persons, a já řeknu, jo, jasně, četl, no. Ale už se úplně nepamatuju, ale já jsem ji vůbec nečetl nikdy, jo. A kecám oni opakovaně, ale teda četl jsem nějaký jiný věci k tomu, to je jasný. Ale prostě jde o to, že ty akademici, a nejenom, to dělají všichni, to děláte taky, že prostě se děláte lepšíma a chytřejšíma a všechno, že jo. A je známý, že u inteligentních lidí často je vlastně ten imposter syndrom, že mají ten komplex méněcenosti, že prostě si myslí, že jsem podvodníkem v elitním klubu. Že všichni kolem jste ta elita, ti opravdu chytří, a já mám jedině to, že mám herecký nadání předstírat tu chytrost, ale brzo to praskne. Jo. A tohle si myslí jako většina chytrých lidí tohleto. Jo. A ono to naštěstí nepraskne nikdo, protože takhle podvádíme všichni sebe navzájem. Že? Nikdo není tak chytrý. Ani ten Einstein ne. Samozřejmě, že chytrý byl, jo, ale jako taky dokázal vlastně to zveličovat, to svoje a tak dále. Ten dokázal možná nejvíc. Sice vymyslel dobrý věci, to ano, ale ono většinu z toho už vymysleli jeho učitelé mimochodem. Drtivou většinu z toho. A třeba Poincaré například. A nejenom Poincaré, ještě pak takový významný matematik německý. Teď mi ho jméno vypadlo, to nevadí. Ale Henri Poincaré taky, no. Měl to pojetí času a prostoru vlastně před Einsteinem. To relační, relativistický taky. Takže to se vyvinulo vlastně jako takový PR, který mu sami věříme, no. A tohle existuje, to je jasný, že tohle existuje, tahle ta forma ega. Ale mně jde o něco jiného, mně jde o to ego, takový to real ego, ten pocit, že já tady jsem a já vyvěřím tu budoucnost a těším se na tu umělou inteligenci, těším se na osudovou lásku, těším se na štěstí a bojím se smutku, bojím se úzkosti, bojím se rakoviny, já nevím čeho, jo. Ale to se bojíte zbytečně, protože stejně nejste. Tak když se prostě bojí naprogramovaná tady ten mobil, jo, se bojí, by se mohl taky bát, jo. Kdyby ho tak naprogramovali. Samozřejmě vy tam namítnete to, že v tom mobilu nejsou pocity, jo. To asi zatím nejsou, asi. Teď je ale otázka, jestli ty pocity jsou vůbec ve vás. Že je tady takovej směr, který je docela vlivnej, já sám mu dávám 40% a opaku dávám 60%. A ten směr se jmenuje iluzionismus. Vymyslel ho v podstatě v takové dokonalejší podobě Daniel Dennett v knížce Consciousness Explained, tedy vědomí vysvětleno, a on vlastně říká, že nemáte pocity. Že jste opravdu jak ten mobil. Že pocity neexistují, že vědomí neexistuje vůbec. Vědomí jakožto pocity, vůně, barvy, nic takového není. To, co se ve vás děje, je to jak podobné to, co se děje v počítači nebo v robotovi. A jenom máte iluzi. Proto se tomu říká iluzionismus tomu směru. Máte iluzi, že ve vás nějaký pocity jsou. Jako by ten mobil vám říkal, ahoj, jmenuji se Tom, cítím k tobě velikou lásku, ale jsem velmi smutný, protože ty mě nemiluješ. A vy byste věděli, že to je jenom naprogramovaná mrtka, sice třeba chytrá mrtka, ale pořád naprogramovaná mrtka, která není žádným Tomem, nemá žádné já a nemá ani žádné pocity. Jenom tak naprogramovaná, aby vám tohle vykládala. A je dost dobře možné, že to je náš případ. A mnoha vědcům, hlavně fyzikům, se to líbí, protože by to vysvětlovalo problém vědomí tím, že by řeklo, že žádný vědomí není. Že by platil ten striktní fyzikalismus, že by byla prostě jenom hmota. Protože když jsme tady na půdě komunistické strany, tak víte, že i Marx s Engelsem řešili problém vědomí. A byli materialisti, to znamená věřili, vlastně fyzikalisti, jo, věřili jenom hmotu a teď nechápali, jak se v té hmotě objeví vědomí.
A říkali, že prostě vědomí je nějaká forma vysoce strukturované hmoty. Říkali, jo? Ale to není vysvětlení, to jenom jako by tím chtěli říct, že vědomí je nějaká hmota, ale jak to, že najednou z hmoty v podobě kvarků a pak atomů a molekul se vynoří něco jako vědomí. To je nepochopitelný, jo? Jak tam k tomu přechodu dojde? To jak kdybyste najednou celý život byli prostě ženou a na konci života byli prostě třeba psem. Že to je jakoby nepochopitelný skok od ženy k psovi. Teď teda nemyslím erotický doggy style, jo? Ale jakoby, když to bereme vyloženě, že by to najednou prostě přišlo. To jsem to pobavilo už jenom Vojtu Valdu, protože to je ten boomer humor, že jo? Tak... To mě pobavilo, že se někdo neusmál. Tak? Jo, jo. Já jsem to řekl tak strašně rychle, že to... A je to takový boomerský humor, že jo? Řekněme. No ale to... Že tam nechápeme ten přeskok, ten tu propast od hmoty k vědomí. Jo? Nechápeme vůbec, nechápeme to. A takže jako ta varianta, jak to vysvětlit, je jednoduchá, říct, žádný vědomí není. Není. Prostě je tady jenom hmota. Ale jak jsem říkal, sám tomu dávám 40%, protože je to hodně neintuitivní. Nám se totiž zdá, že nějaký pocity máme. Dennett nám říká, že to je iluze, stejně jako máte zrakový iluze, že třeba se vám zdá, když dáte hůl do vody, tak se vám zdá, že je zlomená, že jo? A není. Tak podobně, že máme iluze, že máme pocity, protože nemáme dobrý přístup k tomu, co se v nás doopravdy děje v tom mozku. To je vlastně ten jeho argument, jo? Že jakoby nedokážeme pořádně prozkoumat, co se v nás děje. Ale přesto se zdá, že když hodně třeba meditujete nebo zkoumáte sebe, takže tam nějaký pocity prostě jsou. A asi jako nejvíc intenzivní vjem ze všech je vjem červené. Že ta červená sama se zdá, že jako opravdu ji vidíte. Že jakoby když vidíte červenou, že to je ta kontrastní ostrá barva, že to je. Protože Dennett vlastně tvrdí, že jsme roboti a že my nevidíme červenou ve smyslu jako vědomého prožitku vjemu, ale že to jenom zpracováváme jakožto odraz a lom toho elektromagnetického vlnění, jako prostě roboti, když, jak průmyslová kamera, že vidíte podobně jako průmyslová kamera, nebo jako kamera tady, co tady Jeňa natáčí, nebo tady ten můj mobil taky, tak ona taky jakoby nějak vidí, že skenuje to okolí, ale vidí naprosto jako fyzikálně, nemá tam žádný prožitky barev. Tomuhle problému se říká problém kválí. Singulár, jednotné číslo je to kvále, plurál množné číslo je ta kvália. A kvále znamená to, že to je subjektivní vědomý prožitek nebo subjektivní vědomý vjem. Typicky vjem červené, vjem bolesti, vjem chladu, samozřejmě vjem modré, zvukovej vjem houslí. A ten Jan Votava, který tady včera byl, tak vlastně to rozdělil ty kvália na ty tři skupiny. Zraková, sluchová, tělesná. Zraková jsou barvy, sluchová zvuky, tělesná to jsou nejvíc jako heterogenní, tedy rozmanitá skupina, rozmanitá. To máte třeba smrady, vůně, teplo, zima, napětí, uvolnění, bolest, všechny možný i neutrální tělesný vjemy, tlaky, tahy, jo, prostě to cítíte v těle a na těle. A zdá se, že to je. Takže tomu dávám 60%, že to je, 40% dávám tomu, že to není, že to je jenom iluze, že se nám to zdá, že to je. Protože jsme, prostě jak kdybyste naprogramovali tu kalkulačku, nebo tady ten mobil, a ona by vám řekla, přehřívám se, jo, už, nebo mám skoro vybitou baterii a to vnímám jako bolest třeba. Potřebuji restart, protože už přecházím do psychózy, už jsem dostala nějaký virus do sebe, takže potřebuji hard reset nebo potřebuji tovární nastavení, abych jakoby to vymazala všechno, že jo. Takže je varianta, že to fakt není, ale je to hodně jako neintuitivní, protože fakt i když zkoumáte bedlivě sebe, tak se zdá, že ty věmy jsou, ta kvália jsou. Ale pokud jsou, tak pro nás jako filozofy nastává problém vědomí. Že nedokážeme vysvětlit, právě jak jsem řekl, jak se z ženy stane pes, nebo jak se z hmoty stane vědomí. A takže když jsem říkal, co by bylo to vědomí, tak vědomí podle mě je časový proud nebo časový tok kválí. Tedy časový proud nebo časový tok minulých, přítomných a budoucích věmů. To je vědomí. A to zřejmě na 60% teda máme. Všechny vaše minulý věmy, přítomný věmy a budoucí věmy. Ty kvália.
Ty věmy, to je jakoby obecný pojem kvália pro věmy barev, jak jsem říkal, zvuky, ale i ty tělesný věmy. Všechny pocity. Protože to čemu říkáme pocity, afekty, když se to podíváte do detailu, třeba cítím smutek, cítím radost, tak to jsou tělesný věmy. Afekty jako emoce jsou tělesný věmy. Že třeba tu radost cítíte jako takový prudký pohyby tady v těle, jo? Nebo depresi můžete cítit, jako byste tady měli těžký kámen třeba na hrudi. Jo? Nebo úzkost, že máte třeba motýlky v břiše, v žaludku, nebo že vás tak svírá ten žaludek, bolí vás žaludek. To vlastně emoce jsou taky tělesný věmy jenom. Jo? Jenomže když vy si představíte vědomí, tak typicky ten pojem je naprosto jako nejednoznačný, až debilní, protože klinicky, lékařsky, medicínsky vědomí znamená, pacient je při vědomí, to znamená je bdělej, je vzhůru. To je jedno pojetí vědomí. Druhý pojetí vědomí jsou právě vědomí jako vlastně množina kválí, tedy množina všech minulých, přítomných a budoucích prožitků a věmů. To je to moje pojetí, řekněme, nebo Votavovský, nebo i toho Davida Huma. A pak ještě třetí pojetí vědomí je takový to, že my si spojíme vědomí s takzvaně sebeuvědoměním. S vědomím sebe sama. S takovou tou sebereflexí, sebereflexivitou. A to si myslím, že kromě člověka má třeba taky autonomní vozidlo, autonomní auta, a dokonce často i lepší než člověk. Protože to je takový to, ta sebereflexita, neboli sebevědomí, to není nic jiného než komplexní poznání mého místa vůči ostatním objektům. Že si uvědomuje to autonomní vozidlo, jak má plnou nádrž, kde přesně je při jízdě lokalizované na vozovce, jak daleko a v jaké rychlosti jsou auta protijedoucí, jedoucí za ním i před ním. Uvědomuje si velmi dobře svoje já, tedy sebe jako tu kraxnu, autonomní vozidlo, i svoje, nebo ne svoje, i to nejá, tedy ten vnějšek. Jo? Uvědomuje si já, i ten vnějšek, tedy nejá. A uvědomuje si to často mnohem lépe než opilej člověk, nebo i neopilej člověk, protože, aby jsme zabránili nehodám, tak ty autonomní vozidla jsou velmi dobrý, že jo, mnohdy. A lepší, než prostě, kdyby to řídil normální člověk. Akorát to tady nechceme zavádět, protože jsme magoři proti technice. Stejně jako v 90. prostě křesťanští bioetici stopli klonování člověka, protože prostě byli magoři a věřili, že člověk musí vzejít jenom prostě z Bible nebo z přírody. Takže prostě kvůli tomu se stopl docela důležitý výzkum, hodně, se to tabuizovalo. Tak podobně se docela stopuje, tak Evropa je magorská, takže ta stopla i GMOčka, geneticky modifikované organismy. Tím pádem máme drahý ovoce, zeleninu, drahý pečivo kvůli tomu. A máme ještě plnou taky půdu pesticidů, herbicidů, protože ty vlastně plodiny, které nejsou geneticky modifikované, tak více podléhají hmyzím škůdcům, plísním a dalším různým sračkám, takže vlastně to musíme víc hnojit. Kdyby jsme měli GMOčka, tak ty jsou odolnější a nemusíme to tolik hnojit. A pak si tak nezničíme půdu pesticidy, herbicidy, a nejenom půdu, ale taky podzemní vodu, kterou pak pijeme v chemickém koktejlu, že si to pak ještě pěkně vypijeme, takzvaně pitné vodě. A taky pak ještě hůř odoláváme suchu, protože sucho se snáší podle toho, jak je kvalitní půda. A když ta půda je vlastně degradovaná pesticidy a herbicidy, tak to sucho se snáší velice špatně. A to je teda otázka, že pak jakoby mimo tohle téma. To je off topic, opravdu. Nadávání na ekologii, to si necháme třeba na příště. Ale to, co je teda podstatné, je teda asi dát další písničku Vojty Valdy a pak se na to můžeme ptát. Jinak Vojta Valda, kdo chce prostě s ním jet na, jako mořeplavec, červenec, jeďte s ním prostě plachetnicí. Nad hlavou i někdy můra lítá.
nebi světlo zhasne, blázenci, blázenci, a není ti to jasné za zády. Protože my jsme na Konečný, jsme v kanceláři Kateřiny Konečné. A vlastně ještě k Vojtovi bych řekl promo, další, co se mi vlastně nenapadlo. On má kamaráda, do kterému vlastně on je hodně obecně jakoby altruistický člověk, který pomáhá jakoby kreativním lidem a pomáhá Danielu Krejbichovi, že takový malíř, který je zároveň polobezdomovec a bez Vojty by byl úplný bezdomovec a je velice kreativní. Že fakt tvoří, a i díky Vojtovi teď vytvořil spoustu dalších obrazů, který mají svoji kvalitu, je to vystudovaný taky architekt jako Vojta. Je to prostě talentovaný člověk, Daniel Krejbich, a můžete si i koupit jeho obrazy. To byla jedna věc, co jsem chtěl tobě říct, a ještě jsem chtěl něco říct do prdele. Plachetnici už jsme samozřejmě říkali, ještě něco to bylo, ale tyjo. Já jsem na Facebooku zveřejnil ty Danielovy obrázky, takže... Jo. Klidně na Facebooku můžete kontaktovat buď mě nebo Daniela osobně, on tam má ten profil. A dobrý je ho poznat vlastně, že než si ten obraz třeba koupíte, ať víte, kdo to vlastně. Za ty obrazy nejsou drahý, to za prvý. Za druhý poznat, co to je za člověka, že to je dobrý jako blázen, ale jako citlivý, vnímavý člověk, který vnímá jinak. Je třeba zaujalo, jak řekl, že holuby, že si to pleteme, všichni jsme magoři, že si myslíme, že holuby chodí po nohou, ale oni doopravdy chodí po rukou. A berou nohy na ramena. Tak jako tak to tak převrátil, si se to tak asi není, to nevadí, ale je to dobrá umělecká metafora. Takový různý bizáry, no například má instantní polívky a vyndává z nich krutony, protože jsou krutý. Jo. A ty těstovinky z toho taky vyzobává, protože, a jako nejí je, protože to je pasta, která, což je vlastně past, jo, ve skutečnosti. Jo, hodně z té češtiny. Myslíš, že vlastně klíč univerzu je v českém jazyce? Takže Josef Dobrovský by měl... Josef Jungmann a Dobrovský se jmenoval Josef nebo Jan Doprdele? No prostě Dobrovský a Jungmann by měli radost. Národní obrozenci. Vy byste to měli vědět, ne? Liliana a Vilém, budete maturovat. Dobrovský byl Jan nebo Josef? Jan, ne? Taky Josef? To je jedno. To jsou fakt kraviny už. Dobrý. Pojďme dál. Už je to pro vás dlouhý? Chcete jenom besedovat víc? Ještě dobrý, jo? Chcete k tomu něco, co vás třeba vám fakt přišlo jako mimo, nebo co jste buď nechápali, nebo nesouhlasíte? Třeba to já bych řekl, že ten, kdo věří, že já v vozovkách věří něco víc, třeba Boha, ten, kdo ne, tak třeba, že jsme roboti a jo. Že se takhle jako může kategorizovat, bych řekl, tady tyhle víry. Ale jako dobře říká, že to je jako víra, jo? Protože já bych, protože jakoby zkušenost vlastního já jako nemáme, no. Asi. Ale pozor,
To je věčný spor buddhistů s hinduistama. Kdo líp medituje, buddhista nebo hinduista? No tak těžko říct, ne? Meditují dobře asi oba. A oni se navzájem vlastně osočujou o tom druhým, že medituje málo hluboce. Protože víte, že vlastně ten rozdíl hlavní buddhismus a hinduismus je v tom, že buddhismus říká, aspoň teda ten původní teravádový buddhismus a hinajánový, z pálískýho kánonu, co teda nejbližší asi Buddhovi, tak vlastně říká, že opravdu žádný já není. Jo? Že jsou všechno jenom neosobní stavy. A hinduista řekne, hovno, vy špatně meditujete, když jdete do hloubky, tak pod těma neosobníma stavama najdete věčné já, kterému říkají Brahman, to je jakýsi nadjá, nebo prostě věčné já, které má ty tři základní vlastnosti, sát, čit, ananda. Sát je věčné bytí, čit je věčné čití, tedy prožívání, a ananda je věčná blaženost. Jak si vidíte ta podobnost, ta indoevropský jazyk, jo, že čit, a vy máte, znáte český slovo archaický čití. Jo, čuju, něco čuju, čití, čidla, máme čidla, že? To znamená, vidíte, že to je ten indoevropský jazyk, že to tam pořád je. To znamená, je tam ta představa u hinduismu, že je věčný já a že to já je trvalý, neměný, neustále je to, jako, má to čití, to znamená neustále má vědomí, jako ve smyslu poznávání, a má neustálou blaženost. Je blažený. To říkají hinduisti. A pak přijdou buddhisti a řeknou blbost, vy špatně meditujete, kdybyste meditovali hlouběji, vy hinduisti, tak byste zjistili, že to je iluze. Že tam žádný trvalý já není. Že ještě pod tím jsou jenom neosobní stavy. A zase na to řeknou hinduisti, houby, vy špatně to děláte, protože vy si to pletete. Jasně, že není to malý já, na tom se shodnou všichni. Že není to malý já, taková ta osoba, nějaký Toníček, Doláček, nebo Vojta, nebo Jéňa, že to není ani podle hinduismu, ani podle buddhismu. Ale podle hinduismu Vojta, Jéňa, Tonda jsou jenom projevem nějakého věčného já, který je prostě opravdu existuje. A teď jako baborať. Kdo medituje líp dohloubš, jo? Nevíme. Ale zatím teda podle výzkumu i podle jakoby seriózních meditátorů se zdá, že ty buddhisti prostě jsou lepší, no. Že ti hinduisti podléhají iluzi, že tam je nějaký hluboký já. Ale možná, že jsme blbci my a pravdu mají nějaký hlubocí indičtí prostě meditátoři, který prorazili pod a za ty neosobní stavy a našli tam nějaké trvalé, neměné, věčně vědomé, věčně pozorující a poznávající, cítící a hlavně věčně blažené já nad já. Protože vy víte, že vlastně Upanishady, to hlavní teze Upanishad je, že Atman, tedy vaše takzvaně individuální duše, je totožná s Brahmanem, tedy s univerzálním praprincipem, s tím věčným nadosobním nad já. Že vlastně vy si jenom myslíte naivně, že jste nějaký Tonda, Petr, Pavel, Jana, Franta. Mimochodem je sere ta Stanfordská encyklopedie filozofie, která zase je tak posedlá feminismem, že vy tam musíte, když dáváte hesla, tak musíte dávat vždycky jenom ženský příklady. Že nemůžete dát prostě Petr, Pavel, jak já tady, musíte dát jenom Mary, jo, Lucie a tak. Oni chtějí vyrovnat tu patriarchální nerovnost, takže vás teď nutí dávat tam prostě jenom ženský typ. No to je ale fakt taková jenom moje malichernost, že jsem to asi zmínil, jak jsme dneska říkali s Jeňou, že moje hlavní vlastnost je, že jsem nízký a mrzký, ne? Nízkost a mrzkost a dětinskost. Tak, to je do připravovaného filmu, který uvidí 5 lidí. A bude nekonečný, nikdy neskončí. Protože Jeňa je vlastně úplný blázen, on má mít 26 minut a on už má třeba, já nevím, natočených 20 hodin, to víc, ne? Možná, no. To víc, ne? Možná 20. No, a z toho udělejte 26 minut. To znamená, že třeba jsme byli na návštěvě do Josefova dolu, Josefův důl, tak tam třeba z těch 3 hodin bude, akorát ta jedna otázka, nebudeme teď radši říkat jaká, hlavně s tou odpovědí, kolikrát, no nebudeme to teď říkat radši. No to je jedno. Jsi si domyslí nějaký lidi, tady Sydney si domyslel. Bylo u Arnošta, že jo? No comment. No, to je jedno celkem teď, ale... Že teda vlastně, kdo medituje líp, jo? Kdo to jakoby prokoukl víc, no? Ta představa hinduismu je jenom velice stručně o tom, že my všichni jsme jenom projevy toho věčního já
asi v tom smyslu, jako vy jste si třeba, dejme tomu, v noci jste snili, že jste Kleopatra a dneska budete snít, že jste princezna Diana a zítra, že jste Hillary Clinton a další, jo? Že jste měli jako sny, že jste různý osoby, tak v hinduismu to věčný já sní všechny sny zároveň, sní, že je Tondou, Jéňou, Vojtou a sní to zároveň, ale doopravdy je to jenom jedno já, který nemá tu povahu Vojty, Tondy, Jéni a je to to věčný já. To je představa hinduismu. A on to zní fakt hodně pohádkově, jo? Hodně ezo. Mně teda blížší zatím ta představa buddhismu. Nedělal někdo někdy nějakou divnou syntézu s hegelianstvím s tím letím? Určitě jo. On je to tomu dost podobný. On to dokonce do jisté míry dělal vlastně hlavní nepřítel Hegla, což byl Schopenhauer, který se jakoby vůči němu vymezoval, ale doopravdy tam měl nějaký podobné věci. A Schopenhauer vlastně už četl ty védy, ty indické spisy. No, takže ten jeden argument máme daný, že prostě to já nepoznáváte v sobě. Druhý argument je stručný, jednoduchý. Neurovědy. Vědy o mozku. Dívají se na mozek, nenašli tam žádný centrum, kde by se to všechno stýkalo, žádný ústředí, kde by to vaše já sídlilo. Naopak se zdá, že mozek to je prostě bouře, to je opravdu brainstorm, neustálej brainstorm, že v tom mozku ty struktury vznikají, zanikají, jsou přepisovány hlavně hodně. A že tam není žádné jako ústředí. Jestli znáte, že ten film Byl jednou jeden život, nebo Byl jednou jeden člověk, jak tam byli takoví ti chlápci starý v mozku a nad nima byl nějaký nejstarší chlápek, který to jako řídil, tak nic takového v tom mozku není, no. Ale zase je pravda, že i v tom mozku probíhá samozřejmě analýza dat, i jistá syntéza dat. Není pravda, že by ten mozek vůbec nesyntetizoval data, to jinak bychom neměli nic poskládanýho, že jo. Ale je to asi jak v počítači. I v počítači probíhá analýza dat, syntéza dat, přesto tam není žádný panáček, který by to řídil. Nic trvalého tam není. Prostě mozek je spíš proces, než nějaká věc. Jsou to spíš vztahy a procesy, než trvalá věc. Takže ani neurovědy nám neukazují, že by tam nějaký já byl. A třetí argument vychází z nejlepšího etika 20. století, což je Derek Parfit. Byl asi autista, proto byl schopen psát tak neuvěřitelně úmorně nudný spis, který byl právě tak nudný, že ho přečetl možná v republice akorát Honza Votava, který sám je možná autista, a ten mě o něm dlouze vykládal, referoval, a já jsem četl teda jenom nějaký jeho komentáře k tomu textu, je to prostě Reasons and Persons, přesto je to asi nejlepší kniha etiky 20. století, víc jsem ji sám nečetl, ale říkám, četl jsem nějaký hodně věcí k tomu. A on tam si vypomáhá myšlenkovýma experimentama, jak jsme dneska řešili s Jeňou, který vychází ze Star Treku. Je to takzvaný problém personal identity problém, tedy problém osobní identity, kdy on ukazuje, že vy to svoje já nemůžete definovat a to, co nelze definovat, ani není. Vy to svoje já, totiž, to se tady ukázalo dneska, my to svoje já definujeme strašně arbitrárně, tedy libovolně. Nejsme schopni ho definovat nějak jako skutečně, fundamentálně, skutečně, přesně, precizně. Toho nejsme schopni. On to ukazuje například, třeba jak jsem ty myšlenkové experimenty, třeba typický příklad může být ten, že jo, vám otevřu letku a vyndávám vám neuron po neuronu a skládám váš mozek vedle, v jiném těle, ale zároveň, když vám vždycky vyndám neuron, tak vám dám jeho dokonalou kopii. A takže ten váš neuron dám vedle, do prdele, prostě do druhého těla, a dám vám jako kopii. A postupně takhle vám ten mozek přehážu vedle a vám postupně nahradím kopiema ten mozek váš. A kde teda jste vy, že jo? Ještě počkej chvíli. Kde teda jste vy? Tady nebo tam vedle? To vůbec jako není z toho jednoznačný, kde jste. Jestli tady nebo vedle, protože někdo by řekl, no tak jsem vedle, protože ta moje původní hmota je v tom druhém těle. A se jiný by řekl, ne, jsem tady, protože kontinuálně jsem prostě celou dobu byl tady, akorát mě postupně si bral neuron po neuronu, jeden za druhým, a nahrazoval si to jejich kopiema, takže jsi tady, nebo jsem celou dobu tady. Chápete mě? A vlastně, že to je strašně jako libovolný říct, jestli jste tady nebo vedle. A Derek Parfit z toho usuzuje, že teda, jak říkám, to já nelze definovat nelibovolně, tedy není vůbec. A on těch myšlenkových experimentů dává ještě spoustu. Mějte se Liliano a Viléme hezky.
ať se vám daří ve waldorfském školství i v osobním životě. Čest práci. A Honzina taky zdravím. Čest práci. A teď tam byla otázka od bratra jeho sestry. Ty se tam něco ptal? Asi máte pravdu, protože třeba, nevím, jsou jako nějaký lidi po nějaké nehodě, třeba s mozkem, že se jim jako změnila úplně ta povaha a všechno, že? Takže teď si to tak jako uvědomil, jak jste vlastně ten mozek popisoval, takže jako, že jsou jiní prostě. To jako jo, ale to vlastně, to si, to má, tykejme si jo, to sice je pravda, ale vlastně to není to jádro, protože osobnost existuje. A opravdu třeba nějakým nádorem nebo úrazem se ta osobnost mění. Já jako nepopírám, že existuje osobnost. Ale ta osobnost to je něco jako u třeba auta. Nebo to je něco jako osobitost. Že prostě teď třeba mám osobnost, že jsem třeba cholerik, dejme tomu. Pak budu mít nádor a bude ze mě flegmatik. Změnila se v tom těle osobnost. To tělo má osobnost. Ale v tom těle není žádný já. Osobnost tam je. Osobnost, co to znamená vlastně osobnost? Osobnost znamená jenom to, že to tělo má tendenci chovat se nějakým způsobem. Že třeba typicky, dejme tomu, že já jsem cholerik, Vojta by byl flegmatik, typicky prostě by tady přišel Jeňa třeba a řekl nám, vy čuráci jední, zasraní. A tak Vojty by se to ani nedotklo, protože je prostě flegmatik, zatímco já jako cholerik by řekl, co děláš, jako, co chceš, mám tady nůž, ty hajzle, jo, a takhle. By se ještě třeba objevily nějaké moje romské kořeny a tak dále, jak jsem teď ukázal. A dejme tomu. A takže tam je, osobnost existuje. To zkoumá psychologie osobnosti. Takže to jako není, že bych zpochybňoval osobnost. Ale osobnost je jenom prostě tendence organismu chovat se nějakým způsobem. A pak, když je třeba nějaké trauma, nějaké třeba znásilnění, že jo? Nebo já nevím, to je jedno, budu vězněný někde, tak se pak přijde úplně nějaký jiný člověk, jako troska, nebo jo? Nebo když si vezmete drogy, že jo, tak určitě se trochu pak chováte jinak. Máte jakoby jinou osobnost, jo. Nebo Tyler Durden, co tady chodil, že jo, tak když bral to piko, tak pak ho to taky změnilo, pak byl takový vykroucený, že jo. Jak tam na té invalidovně, že jo, jsem se ho ptal, tam byl tag MTC a říkám, to jsi tam tagoval ty, a on, já. A prostě takhle typicky se chovají ti pikaři, že jo, vykroucení, jakože ho to změnilo jako by ta droga, no, takže osobnost existuje, ale mi jde o to, že neexistuje to já. A to znamená, že ty pořád jakoby, že jsem ti já nedokázal vysvětlit, co tím já myslím, že jo? Ne, jako kdybych řekl třeba většina lidí, když se řekne já, tak si představí osobnost, včetně mě, jako, jo. Já jako víc, co bych si za já, jako měl. Jenomže já tu osobnost, já tím myslím, že třeba osobností téhle kamery je, že třeba snímá líp ten obraz, než ta kamera mýho mobilu. Takže to je její osobnost. Ona má taky osobnost. Takhle já chápu osobnost. Ale ty podle mě nemyslíš osobnost, ty podle mě myslíš osobu. A to právě podle mě neexistuje. Ta osoba v nás. Mně připadá, když říkal osobitost, že to tomu je... Osobitost, no. Osobnost jako osobitost, jako svéráz, individuální specifikum, že jo? Specifičnost. Žánr tonda, tondovitost. Ano. Ta individuální forma. Ta rázovitost moje. A to samozřejmě existuje, to je jako bez debat, že jo. Osobnost se třeba skládá z charakteru, temperamentu, nějakých osobnostních charakteristik, tady je takzvaná velká pětka hlavně, myslím, že to je velká pětka. Jo. Pět hlavních charakteristik osobnosti. Tato teorie osobnosti je milion, jo. A taková podle mě dobrá teorie osobnosti je ta velká pětka, protože podle toho pracují i komerční firmy jako Meta, Facebook, Instagram. Takže oni si vyberou určitě to, co docela sedí, protože jim jde o peníze. Že oni podle toho vás škatulkujou, podle té velké pětky. A to je jakoby pět osobností, kde tam je vždycky škála, jo. Míra vašeho neuroticismu, míra vaší extroverze, otevřenosti, míra vaší svědomitosti, míra... Takže tam jsou nějaké dvě vlastnosti. Extroverze, neurotičnost, svědomitost, to je jedno prostě. A každý má přizazených takhle jakoby těch pět čísel. U každé vlastně té charakteristiky, což je nějaká škála, kontinuum, třeba úplný extrovert a úplný introvert, tak vy jste něco mezi, že jo? Tak vám dají přesně číslo, co jste, jestli jste blíž extrovertovi nebo blíž introvertovi. Pak úplně svědomitej, nějaký odpovědnej a naopak úplný lempl,
nezodpovědný, to je typický dneska zoomer, nějaký hulič, jo. No jo, já přijdu v pohodě, přijdu. Pak samozřejmě nepřijde vůbec, protože se zapomněl někde hulí, jo. A on se to většinou pak vyroste časem, ale prostě to je typický, jo, pro zoomery hodně. A pak je prostě třeba míra neuroticismu, že někdo je prostě úplně typický, úplně sevřený a pak zase druhý, ten opak jeho by byl úplně klidný člověk, vyrovnaný. Takže tohle existuje, to je jako bez debat. Osobitost, osobnost. Já nevím, jestli podařilo se mi to vůbec teda vysvětlit, co se myslím tím já? Co to bylo debilní, kdybych celou dobu vlastně argumentoval proti já? Jestli to má smysl. Ta otázka? No jako to já, jestli je nějaký smysl jako v nás. Jako jestli má smysl tu otázku řešit, nebo jestli... Jestli máme já, tak je nějaký smysl. Jestli nemáme já, tak prostě roboti je jako... Je jo, takhle. Ty pocity a tak, takže takhle to asi myslí. No, do značné míry jo. Že, protože pokud není já, tak je pak otázka, jestli vůbec něco má smysl. Pokud tady ten svět je vlastně jenom množina neosobních stavů, neosobních věmů červené, neosobních vzteků. Jo, vemte si třeba takovej Dalaj Lama, třeba pomáhá, dejme tomu nějakému žebrákovi, aby netrpěl tolik, dejme tomu, že to dělá. Ale pokud ten žebrák neexistuje, tak komu vlastně ten Dalaj Lama pomáhá? Jenom nějakému si robotovi, což je nějaký, říká se tomu kontejner, tím se to se nemyslí negativně, ale prostě jako neutrální prostě nádoba, ve které, když teda ten Dalaj Lama pomůže, tak už tam bude míň utrpení v té nádobě. Jakoby Dalaj Lama z kontejneru vybral prostě znělý jabka, utrpení, a naopak tam naházel dobrý, pěkný jabka radosti. Jenomže co ten kontejner z toho má? Když vy vlastně z něho vyberete hnusný plesnivý jabka a nážete tam naopak nějaký bio jablíčka z biofarmičky, podporované evropskými granty, New Dealu ještě třeba, a hodně z byrokracií pak, tak co ten kontejner z toho jako má, jo? Že tam nážete spoustu jako dobrých jablek. No nic, protože ten kontejner neprožívá. On není proživatelem. To je vůbec ta otázka, i kdyby jsme byli proživatel, tak jakou máte relaci, tedy vztah, ke svým prožitkům? To je velmi jako, to jsme řešili s Botavou, a to je fakt strašně těžká věc. I kdybyste byli, existovali, dejme tomu, že teda existujete a máte nějakou blaženost, že třeba máte orgasmus, máte čokoládu dobrou, prostě nějakou libost, nějaký blaho. Tak co to znamená, že vy to máte, ten prožitek, že ho fakt jako prožíváte, ten orgasmus, ten orgáč. No, bude to teda tak, že jste ta D1, ta silnice, dálnice, po který teda jezdí ten Flixbus a Regiojet, jako ty prožitky, tak ta dálnice z toho moc nemá, to, že jenom na ní ty prožitky jsou. Že na ní prostě ty auta, nebo ty autobusy jezdí, ten Regiojet a Flixbus, tak co z toho ta dálnice má? No nic moc, jakože pokud teda máte takovej vztah ke svým prožitkům, jako má dálnice D1 k na ní jezdícím prostě Regiojetu, Flixbusu, tak z toho moc nemáte. Jož to je jakoby dost neosobní vztah, jo? Jenom prostě po té dálnici to jezdí. Tak si můžete představit jako intimnější formu vztahu, že v té dálnici D1 jsou jako díry, což bývaly docela často, různý jakoby křivíty. A že vy teda, ty prožitky jsou vlastně ten asfalt, který vy lijete do těch děr, abyste tu D1 udělali jakoby lépe a hladčeji průjezdnou, jo? Ale zase teda, když ty prožitky, že teda bychom byli teda ten proživatel, který má v sobě takovýhle díry, a ty naše receptory té slasti, třeba toho orgazmu, by vlastně dychtivě do sebe absorbovali, vstřebávali ty prožitky, podobně jako D1, dříve děravá, do sebe dychtivě, ty její díry v ní, do sebe dychtivě vsakovali ten asfalt, který je měl uhladit a ty díry vlastně zarovnat a zacelit, tak vlastně to nám přijde jako intimnější forma prožívání, ale pořád je to na hovno, protože jaký tam byl skutečný kontakt té D1 s tím nalívaným asfaltem, co ta D1 z toho měla, jo? Jakože ten vztah proživatele a jeho prožitku, který ten proživatel má prožívat, ten jejich vztah vzájemný, je velmi těžce a obtížně jako myslitelný,
jaký má být, aby ten proživatel si ten prožitek svůj skutečně užil. Jo? Co to znamená si ho fakt užít, fakt ho konzumovat, vstřebat ho do sebe? To je velice těžká otázka, na kterou ani ten Votava, nejlepší český filozof, vlastně nenašel odpověď. Jo? To našel nikdo tu odpověď, protože jako jasně, přece jenom asi intimněji ta D1čka prožívá, když do ní lejete, do jejich děr lejete ten asfalt, než když jenom jako ten Jančura s tím regiojetem po ní jezdíte tam a zpátky Praha, Brno, někdy přes Jihlavu, někdy ne. A přece jenom je to intimnější typ relace, vztahu, když to přímo do těch děr naleju, ten asfalt, ale pořád mně přijde, že jenom prostě jako doplním jako toho děravého proživatele doplním o něco, což možná takhle jakoby si představujeme, jo? Když třeba máme hlad nebo žízeň typicky, nebo tu sexuální frustraci, nebo třeba frustraci po společnosti, když jsme třeba dlouho sami, jo? Typicky, že na mě se lepí magoři, takže vždycky přijdou nějaký starý nevyžvaněný dětci ke mně a začnou do mě žvanit celý svůj život, protože prostě mají tu samotu a mají potřebu se jako vyžvanit klasicky, že? A to je prostě put takovej sociální, protože to jsou sociální opice jako my všichni. A takže si to můžeme představit tak, že jakoby v nás byly ty díry, jako v té D1, že se do nás jako leje ten asfalt, ale pořád mně přijde, že to není úplně, že by z toho ta dálnice nebo ten proživatel v téhle metafoře něco měl, jo, když jenom zacelím ty díry. Že jako vemte si tu díru v té D1, tak se do toho naleje asfalt, ale co ten zbytek té D1, jakožto ten pozorovatel, jako jaký on má kontakt s tím asfaltem? No možná na svých okrajích. Na okrajích té díry, kde ta dálnice teda má tu díru, tak na okrajích má jakoby bezprostřední jako kontakt s tím do něho litým asfaltem, ale jako ten kontakt je takovej hodně kochabej, no. Takže i kdyby ten proživatel byl, tak jsou s tím problémy a on asi teda není navíc, no. A ty jsi řekl dobře, že teda vlastně pak je to problém smyslu, ale naštěstí to není jakoby úplně neřešitelné, protože ono se zdá, je to sice hodně ujetý, že pokud teda není já, tak platí prostě, že je lepší, když v tom světě jsou ty slasti, to štěstí, než to utrpení. A sice to štěstí jakoby nikdo nemá, nikdo ho jako nevlastní, ale pořád, Derek Parfit dává příklad. Představte si, že máte svět jako horský údolí v Alpách, a je lepší, když v tom údolí jsou samý orchideje, než když tam jsou samý třeba hovna. Je to z nějakého důvodu jako lepší. Teď je otázka, proč je to lepší, když ty orchideje ani ty hovna jako nikdo nemá. Orchideama se myslí prostě štěstí a hovnama se myslí bolest, utrpení. Jo? A argument, proč je to lepší, by byl v tom, že když tady v tom těle je zaznamenáváno štěstí, tak je jasný, že to štěstí v sobě má kladnou hodnotu. Zatímco když v tom těle je zaznamenáváno utrpení, tak zase je jasný, že to utrpení má zápornou hodnotu. Tak stejně jako v tomhle těle, to platí v celém světě. A nezáleží na tom, jestli já je nebo není. A to by bylo na další debatu, protože by to chtělo písničku Vojty Valdy, si myslím. Že by to chtělo písničku, já si skočím jenom na malou a dám to, aby Vojta byl zabrán. Ty to té gazet? No. Výborně, tak to je vlastně nová píseň Vojty Valdy na podporu Palestinců, že tady v Čechách je hodně lidí vlastně proizraelských, že jo? Proizraelské. Přišli jsme malý demnazí, eterem boudí reportáže kazy. Nikdo neví, co se na dnešní noc chystá, v zemi, kde je každý občan terorista. Přišli jsme a odejdem na zí, někdo chytne raka, jinýho auto srazí. Paleta je pestrá pro miliardy lidí, jeden vyvolený, druhý objev je nosený. Adonai, krutou rukou vládneš na Sinaji. Adonai, bezcitnou rukou vládneš na Sinaji. Adonai, bezbožnou rukou vládneš na Sinaji.
uplatňuješ kolektivní vinu. Tohle by se nelíbilo tvému jedinému synu. Přišli jsme a odejdem na zí. Eterem bloudí reportáže z Gazy. Zmizelo to z jara nevyraší tráva pod údery starozákonního práva. Adonaj, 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 krutou rukou vládneš na Sinaj. Adonaj, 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 bezcitnou rukou vládneš na Sinaj. Adonaj, Adonaj, bezbožnou rukou vládneš na Sinaj. Uplatňuješ kolektivní vinu. Tohle by se nelíbilo tvému jedinému synu. Tohle by se nelíbilo tvému jedinému synu. Tahle píseň hodně líbí a Vojta ji složil i proto, že pokud se nepletou, tak jeho rodina je zapojena vlastně do, řekněme, pomoci Palestincům. No, oni chodí na ty demonstrace. Na ty demonstrace, kdy vlastně je to dobře, za mě extrémně dobře, protože v Čechách je tady extrémně jako proizraelský proud, že snad kdyby ty Izraelci vyvraždili celou Palestinu, tak česká televize řekne, je to naprosto oprávněné, protože v říjnu Hamás zabil 1500 nevinných Židů, což je pravda. A na základě toho teda Židé mají piankošek vyvraždit celou Palestinu. Všechny ty děti a všechny ty civilisty. Tohle je jakoby narrativ české televize, což je něco extrémního. Jo? Samozřejmě chudáci ty nevinní Židi, kteří byli vyvražděni Hamásem. Hamás je samozřejmě hnus. A přece to nemůžeme dělat oko za oko a dokonce vy zabijete jednoho našeho, z našeho kmene židovského a my za to z vašeho kmene arabských Palestinců, nebo palestinských Arabů, zabijeme teď aktuálně asi 30, jo. Takže 1:30 už. A ještě to jako fakt to jsou ty biblický starozákonní jako počty, že ty mi zabiješ jednoho z kmene, já ti jich zabiju 30, a co 30? 100. Oni zabili 1500 Židů, ty už zabili já nevím kolik, to už, teď to je myslím 33 tisíc, nebo nechci kecat. Už to je ke 30 tisícům, ne? Samozřejmě my ty počty přesně nevíme, protože nám je dává ministerstvo zdravotnictví, které je ovládáno Hamásem, to je pravdou, ale i BBC říká, že ty počty budou asi ještě větší, teda jo. Těch zabitých. A hlavně oni tam používají hladomor, jo. Oni záměrně, ten Benjamin Netanyahu a celý stát Izraele je záměrně nechává hladovět, jo. Bombardují nemocnice s tím, že řekne, hele, tam jsou schovaný Hamásy pod váma, což mnohdy jsou, a to přece není argument, to je prostě jak když se za vás jako schovají teroristi, tak vyvraždíme i vás? Takhle pracuje stát Izrael dneska, no. A nejvíce se teda bojí k tomu ozvat jako Německo, protože kvůli holokaustu, jako by do prdele, že udělali holokaust, tak za to teď nesměli nikdy už kritizovat Izrael. Samozřejmě holokaust je špatně, a to, co teď dělá stát Izrael, je taky velice špatně. A začíná se to tomu navíc ještě podobat. Že stejně tak, jak vlastně tehdy oni vraždili, že nácci vraždili Židy, tak dneska už se to blíží fakt genocidě těch Palestinců, no, za mě teda. Takže jsem rád, že tady Vojta odstožil tuhle píseň, no, aktivistickou, protože v České republice je to fakt jak zrnko v moři, jako nebo zrnko písku na poušti, no. Ale to je teda vlastně úplně mimo téma, co jsme chtěli probírat, že jo. A už naše řady prořídly, můžeme to za chvilku pomaličku směřovat k volnější diskuzi, kdy si můžeme i volněji pokecat, kdo chce. A já nevím, jestli vás ještě něco zajímá, co bychom teda mohli probrat v rámci jako přednášky, takové víc strukturované, a pak se to vypne. Tak můžu? Ano, ale aby to bylo... Jo, k tématu. Jo, jo, dobře, dobře. Mě tam teda chybělo trošku ta definice toho vědomí, jo. No, jsme se tady hodně bavili o tom, co je teda já, jo, a ano, ano. Co není já, a proč není, nebo proč možná je, a tak dál. Ale k tomu vědomí, tam mě teda, já jsem nezaznamenal jakoby rozdíl trochu. Definici toho vědomí podle tebe. Já jsem například četl, poslouchal definici vědomí od Míly Tomášové, to jsou a Eduarda Tomáše, to byla taková jako takový ezopár. Ano.
z konce 90. let navazovali na myšlenky Františka Protikola. Ano. A ta Míla v jednom rozhovoru přirovnávala to vědomí jako ke špagátu a to tvoje individuální vědomí je jako smyčka na tom špagátu a v momentě smrti se tak jako zatáhne a ono to zmizí. Jakoby ten uzlík zmizí na tom špagátu, ale vlastně ten špagát pořád zůstává, to je to jako kontinuální jedno vědomí a my jsme v podstatě jenom takový, jako nás oživuje to jedno vědomí, jo, nebo ta metafora toho oceánu a ty kapky a tak dále, jo. V tom případě, bylo-li by to takhle, tak ty, jak jsi tam mluvil o tom člověku, jak předává ten, ty molekuly to z toho mozku, tak on by potom ale ještě musel k tomu jakoby ten, toho nového člověka jakoby napojit na to vědomí, podle té míle teda, jo? Ano. Tak ano. Jestli tomuhle máš nějaký... Tak to je hinduismus. To je vlastně ta představa toho hinduismu, že tady je nějaký jedno já a to má ten jeden špagát, ten jeden provázek a že my jsme jenom jakoby zdánlivá smyčka, že jo, která se pak postupně splyne. Jo? To je ta představa hinduismu, kterou, jak si myslím, prostě je to blbost. Ale jako nelze to zcela vyloučit, že jo? Třeba oni se prohrabali tou meditací k něčemu hlubšímu. Nelze to zcela vyloučit, jo? Ale zatím se teda mi jeví, i podle těch, co třeba dělají tu fenomenologii a víc, co zkoumají nějaký, i tu mindfulness a tak, že tam nic takového jako není. Že spíš ta Míla Tomášová s tím Eduardem Tomášem prostě hodně četli i toho Ramanu Maharishiho, který hodně vycházeli, samozřejmě Frantu Drtikola a tak. A že vlastně už vstupovali do té meditace s tím prekonceptem, s tím předporozuměním, hele, jdu hledat to věčný já. A kdo hledá, ten najde. Že už jakoby předem si jakoby definovali, co budou hledat, a to pak i zdánlivě našli. A to teď mluvím jako buddhista, jo. Hinduista by řekl, ne, je to svatá pravda, co říkají oni. To je, jak jsem říkal, to je ten spor hinduismu a buddhismu. Buddhista prostě říká, nic takového tam není. A se pozor, já jsem to tady i zdůraznil, že tohle říká buddhista tradiční, ten, který vychází z prvního Buddhy, jo? Ten teravádový, neboli hinajanový. Když pak vezmete třeba buddhismus, zen buddhismus, ten japonský, ale často už i ten čchanový buddhismus, což je vlastně čínská varianta buddhismu kombinovaná s čínským taoismem, tak vlastně oni už mluví o takzvané velké mysli, nebo buddhově přirozenosti, nebo buddhově mysli, což v podstatě je zase to hinduistický brahman, zase to nadia. Takže autenticky to, že žádný já není, to říkal jenom Buddha, a pak ta teraváda, což je často na Srí Lance ještě dneska, jo, nebo v Barmě, tam se udržela ta teraváda. Ona původně samozřejmě byla v severní Indii, tam, kde byl Buddha, jo. Ale postupně to bylo vytlačováno samozřejmě v severní Indii, jednak tím hinduismem, a pak o něco vejš potom pak i tou Mahajánou, jo? Mahajánový buddhismus, to, co má třeba Dalai Lama, ten to má jako nejasný, on je jakoby Mahajánovej, to už je ta škola velkého vozu, Mahajána, ale on je ještě vlastně ta tibetská varianta, která je ještě taková víc střelená, řekněme, víc jako hodně o těch mandalách a hodně o těch i rituálech a tak, ale jako on je dobrý, Dalai Lama, je dobrý, ale má to tam už hodně jako komplikovaný, tu jeho nauku. A sám neví, jak to prostě je. Já jsem četl několik jeho vyjádření k tomu já, on to prostě plácá pátý přes devátý, jo. Vy z toho nemůžete pochopit, ani když o tom fakt jako přemýšlíte hodně, jak on to doopravdy myslel, jo. Jestli teda v to já věří nebo nevěří. Nakonec jsem z toho pochopil, že stejně v to já věří, no. Že dokonce si myslí, že to já je, ale ono se postupně mění, ale mění se strašně pomaličku, že po několik životů je docela stejný a postupně se mění v něco jiného. A samozřejmě, ať je ta změna sebe pomalejší, tak když máte hodně životů, tedy hodně času, tak postupně se vám to já změní v něco úplně jiného. A to je vlastně to, co jsem říkal včera tady s Votavou. Víte, jak je největší průser mladých lidí? Že všichni mladí lidé umírají velmi mladí. Co tím chci říct? Že všichni mladí lidé umírají velmi mladí? Chci tím říct to, že právě v té pubescenci, v té pubertě, adolescenci, jsou tak velký změny, že než ten člověk tu pubertu přežije, tak už je někdo jiný. Já to vždycky říkám, že ten malej toníček doláček, který se ve 13 letech bál hrozně neuroticky, že když usne, tak ráno už se neprobudí a umře ve spánku, tak ten malej toníček doláček, který se takhle strašně bál vlastní smrti v těch 13 letech, ten už dávno umřel.
Teď ten člověk, který bude mít teď za měsíc necelý 40 let, Antonín Dulák, tak už s tím malým čuráčkem, doláčkem má strašně málo společného. Jo. Že tam byla taková velká změna v té adolescenci, jako u každého z nás, že se vůbec nedá říct, že bych byl stejný, jo. Ale to je ta změna té osobnosti. To není to já, že jo? Protože to já asi není. A je to ta osobnostní změna, protože osobnost samozřejmě existuje. Tady říká, že má jako s tím málo společného, tak co je to málo? Tak má společného samozřejmě tu občanku, teda občanku jsem neměl, ale jakoby občanské jméno, datum narození, má společného samozřejmě ten genom, ty geny jsou tam furt stejný v těch buňkách, ta jaderná DNA, i ta mitochondriální je stejná furt, ale samozřejmě, že nějaké vlastnosti jsou trošku podobné. Není to zase úplně, že bych byl úplně, ale sám to víš, jaký jsi byl ve 13 letech, jo. Jestli jsi stejný, nebo... Tak jasně, že tam něco stejného je, ale jakoby přijde mi to, že to je tak... Že fakt je to jak jiná osoba, pro za mě teda. Já když se dívám sám na sebe a mám ty vzpomínky, tak nenacházím tam moc podobného. Bych sám sobě vyliskal v té době, že jo? Tedy bych se vrátil, bych si řekl, že jsem dělal úplné ptákoviny, které bych teď v životě nedělal, že jo? Například jsem řešil, jestli další dogma by mělo být... Na nebevzetí Panny Marie, jestli by to mělo být další dogma. Nehoubí to, vlastně tohle to dogma je, to existuje, ale jestli má být ještě další dogma jako Marie jako spoluvykupitelka. Jsem byl jakoby silnej ctitel Panny Marie, jo, katolík. Jestli Panna Maria má být vzata, jako samozřejmě vykupitel je Ježíš Kristus, ale jestli Panna Maria má být jako, má mít takovou aktivní roli, vlastně katolicismus je hodně feministický, proti třeba protestantismu, protože neustále glorifikuje tu Panu Marii. A dokonce jí chtěl dát až tohle dogma jako Marie jako spoluvykupitelka. Že už by nebyl vlastně ten alfa samec, jenom ten Ježíš, ale že by spoluvykupitelka byla i ta Marie jako jeho matka. No, tak takovýhle pičovinky jsem řešil v té době. I když vlastně, jako co se týče struktur, tak je to pořád filozofická struktura. Jsem řešil jakoby aktivita Marie, je to matka Boha, je to jenom člověk. Dát jí blíž úrovni Boha nebo nedát, nechat jí na úrovni člověka. Jako v podstatě ty struktury byly dobrý, akorát ten obsah byl na nic. No. Tak ještě ptejte se, jestli ještě něco si chcete. Třeba jak je ty gnozy, ta božská částice, je to tak, že každý má svoji božskou částici, která je jakoby součástí toho hlavního Boha, nebo co v tom smyslu. Je to trochu podobný, jako ty interpretace, ty míly s tím provázkem, to je toho, že jo? Je. A ty to teda, ty na tohleto vůbec, to se ti vůbec nelíbí, tady ten koncert, a dáváš mu málo procent, a čemu dáváš ty nejvíc procent? Je pro tebe vůbec ta diskuze o tom existenci toho vědomí jako důležitá? Je. Protože jsem neuvěřitelný sobec, šel jsem na vysokou školu pro to, abych si rozvěděl, jestli je Bůh a jestli já sám půjdu do nebe nebo do pekla. A když bych zjistil, že žádný já není, tak nemůžu jít do nebe ani do pekla. A je to velká změna v mém uvažování. No. Je to pro mě důležité velice. To by mělo zajímat každýho, jestli je. Že mi všechno vlastně, to si někdo řekne, tady jenom kecáte pičoviny, vlastně běžte radši pracovat, nebo dělat seberozvoj, nebo biznis. Jenomže proč děláme seberozvoj, biznis a pracujeme? Aby se to naše já, nebo já našich blízkých, třeba partner, maminka, mělo dobře. Proto to děláme. Ale pokud žádný já není, tak proč to pak všechno sakra děláme? Takže to je důležitá podle mě otázka hodně. No. Tak je to, dáme to například kvůli kultivaci toho těla, že jo? Ty tady nechci být jako ve odpacích, jako v mlesách, protože tomu tělu to nedělá dobře, že? Například. To je jedna ta teze, jako když máš peníze, můžeš si koupit oblečení a... Jo, tam je ale problém. Můžeš zvyšovat komfort jako svůj vlastní, že jo? A to, jasně, ale pokud teda jsem nějaký já, protože jinak se mi po těle, jo? Pokud sám nejsem v tom těle, tak s čemu je to dobrý? Protože my si pak můžeme představit, že jediné já, které řekněme trochu je, by byl ten můj momentální poznávací akt. Že třeba teď řeknu, co je mi po těle? To by bylo to moje já. Tahle ta myšlenka. A ta myšlenka zanikne, a přijde jiná, takže už vlastně to já zaniklo, to mikroja, a přijde nějaký jiný mikroja, třeba napiju se. Že pokud tam vlastně nikdo není, tak proč kultivovat tělo, jo? Pokud to tělo je prázdný dům.
Říkala Daniela Drtinová, já jsem zavřela jsem krám, řekla, upakuje, že, jako, že už nebude mít s nikým sex a bude se věnovat katolické víře. Zavřela jsem krám, tak můžeme taky zavřít krám. Jako ve všem. To řekla Daniela Drtinová. Jo, ale opakovala to po nějaké jiné, jestli francouzce nebo... Jo. Třeba katolicismus je hodně o egu, že jo? Je tam snaha být jako cnostnej, abych šel do nebe, jo? Být svatý, být jako Kristus a pomáhat ostatním duším do nebe. Takový to nejvíc klasický já je právě ta duše. No to je vlastně ten původní možná koncept já. Máme to, známe to z toho animismu, že jo? Kde dokonce se říká, že ta duše je třeba v potoku, ve skále. Takhle právě uvažuje hodně jakoby tradiční japonská kultura, shintoismus, shinto. A proto vlastně Japonci vsadili na robotiku. Protože oni mají v tom svém shintoismu představu, že duch může být i v takzvaně neživých, umělých věcech. Proto vlastně jim nevadí jim obcovat z roboty, ze sexboty. A i v domovech důchodců nevadí těm starým Japoncům tisknout místo vnučky robotického lachtana. Protože podle jejich vlastně tradiční nauky šintoismu i v umělém předmětu, když je dostatečně komplexní, může být duše. Že oni vsadili proto na robotiku a díky tomu teď prohrávají, protože se zjistilo, že vytvořit umělej pohyb, tu jemnou motoriku je strašně náročný, tak jim se vytvořit umělýho filozofa, jako podivu mnohem jednodušší. Viz ChatGPT, že jako nejtěžší je vytvořit uklízečku. Nebo uklízečku třeba ne, ale třeba instalatéra je hodně těžký vytvořit. Nebo sociální pracovnici, nebo dokonce i kadeřnici. Nebo která dělá manikuru, nebo jo, tyhle věci jsou hodně těžké. Zatímco prostě, co dělá vlastně filozof? Vymýšlí argumenty, kecá, píše eseje. To už umí i ChatGPT v podstatě, jo. Zatímco tu jemnou motoriku nějakého instalatéra, kde teďka mi nefunguje splachování v Modřanech, kde bydlím v Modřanech, tak to je jako pro mě mnohem náročnější. To mi ChatGPT ještě neopraví, to splachování. Máte k tomu ještě něco? Nebo to... Pak si pak ještě navrhuju, prostě kdo chcete, tak tady zůstaňte. Ještě nám Honza zahraje, ještě nějakou písni zahraje, ne? Já teď zahraju. Ještě třeba napadne jim třeba ještě nějaká otázka. Koliká ta to bude píseň, tak pátá? Asi tak nějak, že? No, pojď. Kdyby ten můj kůň zastavil, došel třeba k řece a nechal mě jít. Vždyť je tenhle bastard přece musí někdy pít. Vší silou ho uzdou dusím, marně vytrhám zílu. Pane Bože, prozraď mi, kde ten mrzák bere sílu. Thank you.
tom, kolik času zbývá, možná vůbec nezáleží. A ten kůň plive hřídu, kopytama drtí slámu, přisám vám tu jednou jeho rychlý nový slámu. A ten čtvrák kroutí hubou, a já na něj zhore křičím, přisám ti, že dostaneš mezi uši pro kopytku. Napadla mě ještě dobrá. A ještě vlastně takovou, aby se lidi trochu rozjeli, tak nějakou, co znají všichni, takzvaně. A jakou znáte všichni? Tak českou hymnu znáte, že? Nějaký ty lidovky, ne? Nebo nějaký ty... Lidovky. Co znáte všichni? Třeba nevím, Kryla nebo... Co? Kryla asi nějaký. Nohavicu, ne? Kometu? Kometu znáte? Kometu znáte, jo? Čest práci? Tak to Anděla, ne? Odkryla třeba, nebo... Znáte... Znáte Anděla? A je znovu taková pičovina, ale tak dobře, no. Tak když je něco jiného. Ne, můžem. A ta kometa, to je takový dlouhý, umělý, strašně, ne? To je nejlepší, ty jo, ale to je dobrý. Tak hlasovat. Kdo chce Anděla? Kdo chce kometu? A kdo nechce už nic? Ty jajzli. Takže kdo vyhrál? Vyhrál kometa. Nic nemůže vyhrát. Nic není. Tak já navrhuju. Nic není, nikdo není, tak to je většina, ne? Já nevím, jednu stoku Anděla a jednu komety, ne? No je. Což máš? Já mám dotaz. Máš dotaz? Mám. Jaký máš dotaz? Já mám dotaz, ty máš na tu umělou inteligenci, jakou může umělá inteligence sehrát roli v dalším bádání po tomhle tom problému? Hlavní, zásadní. Tak. No a to vyřeší líp než my, že jo? To já, jestli je nebo není. Možná nějaký nám vytvoří dokonce. A to už nám bude platný, protože to nebudeme my. Kdo bude to já mít? To je dramatický to bude. Spatřil jsem kometu, oblohou letěla. Chtěl jsem ji zaspívat, ona mi zmizela. Zmizela jako láň u lesa v remísku. Očí mi zbylo jen pár zlutých penízků. Penízky ukryl jsem do hlíny pod lubem. Až příště přiletím, my už tu nebudem, ať pícho marnivá. Spatřil jsem kometu, chtěl jsem ji zaspívat. O vodě, o trávě, o lese. O lety, se kterou smířit nejde se. O lásce, o zradě, o světě. Bude to písnička o nás a o kometě. Na hvězdném nádraží cinkají vagony, pan Kepler rozepsal nebeské zákony, dodal až nalezl v hvězdářských triedrech. Tajemství teď neseme na bedrech, velká odvěká tajemství přírody, že jenom z člověka člověk se narodí, že kořen s větvemi ve strom se spojuje, krev našich nadějí vesmírem putuje, na na na, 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 na na. Kostela, krábici s kusem mídla, přinesl jsem si anděla, polámali mu křídla. Díval se na mě oddaně, já měl jsem trochu trému, tak vysl jsem mu do dlaně lahvičku od parféru. Chtěl jsem ho dát.
u okna do ložnice. Já sídla jsem mu uchoval otazní nábojnice. A tak jsem pozbyl a těla, on oknem uletěl mi. Můj přítel prý mi udělal novýho z mojí helmy. A proto prosím věř mi, chtěl jsem ho žádat, aby mi mezi dveřmi pomohl hádat, co mě čeká. Pane mi ne, co mě čeká. Pane mi ne. Já vím, že to nebaví, ale úplně malinký, jenom na dvě minutky, nám se strašně dařil ten duet Krajina posedlá tmou. Já vím, že vás to nebaví, ale už to jsou jenom dvě minuty vašeho života. Když se podívejte na smartphone u toho, to už dáte. Ať Sara to dá. Vyfoď nás u toho černobílého. Ale černobíle. Jak to máš ráda? Já vím, že jo. Jedině, no. Ale a než to zahraje, on je totiž dobrý, vy ho nepodceňujte, on vlastně udělal pro Evu Farnou vlastně klíčovou píseň, je to jeho alba, jmenoval se Virtuální a napsal proto ještě jednu vlastně píseň další. Normálně Eva Farná zpívala jeho píseň, dvě jeho písně. Krajina posedla. No to je těžký, on se to nezdá to. Krajina posedlá tmou. Na zvou. Nutí mě vrátit se tam, kde budu na věky sám. Kde místo úsměvu tvých čeká jen řada snů zlých. A místo lásky nás dvou, krajina posedlá tmou. Ty západ očích mi plál, s tebou jsem naposled stál, s tebou jsem naposled stál. I když jsi čekala víc, přijel jsem tenkrát ti říct, že tebe na každý pád. Na světě rád. A pak jsem zase jel dál. A západ v očích mi plál. Proč jsem se vracel tak rád? Proč jsem měl důvod se smát? Proč jsem měl touhu se smát? Když oni řekli mi Joe, ta nikdy nebude tvoj. Já vím, a prokladě vím. Přesto však musím se ptát, že závod točí plán. Proč jsem se vracel tak rád? Že láska mizí jak dým. Dým. Prokladě vím. Přesto však musím se ptát. Proč jsem se vracel tak rád. Tam je úplně fascinující ten kontrast, je ta jednota aby proti tady, jak my dva si to užíváme a jak je to úplně skurveně nudit, jo. Zachytil jsi to na tu kameru, jak ten kontrast, jo, jak my se to úplně medíme a oni absolutně na mobilu. Takovouhle situaci jsem řešil jednou, že tady byl například Tyler Durden. On byl úplně spikovaný mimo a on něco kecal tomu Jakubovi Alimu a ostatní už to znali, tak všichni na mobilech už vůbec si Tyler nezajímal, jo. Už znali ty pikařský žvásty, milionkrát to slyšeli, už to nechtěli prostě, jo. A podle mě teda Vojta to hraje skvěle a to by byl asi důstojný závěr téhleté komedie božské. Čest práci!